My se dneska budeme zabývat býčí skálou. Budeme se zabývat býčí skálou a já jsem si proto, tak jako minule jsme zabývali netopír, já jsem si pozval odborníka na souzatého větokovaříka, tak dneska jsem si pozval Jirku Svozila, jinak předsedu naší jeskyňářské organizace, zasloužil dlouholetého jeskyňáře. Pohled přírodovědce je totiž většinou takovejhle. Ta představa, že býčí skála, jo, to, že to je taková nějaká historie nebo něco takového, pohled přírodovědce může být takovýhle. Ale většina lidí si představuje býčí skálu jako něco takového. Představuje si archeologické nálezy, představuje si expozice pro lidi a staré zbraně a případně archeology intenzivně pracující přesně hledající odpovědi na otázky, které je stále ještě trápí. Tohle je z letošního roku. Dobrá. Na tohle téma už se tady u nás v muzeu v Blansku hovořilo poměrně hodně. No, ale tady jsme to neotočili. No, každopádně byli jsme účastní i té archeologické komise. Je to tady probrané ze všech stran. Nálezy tady z tohohle toho výzkumu, který tady vidíte, tak tyhle ty nálezy budou prezentovány i tady v našem muzeu, jakmile je archeologové zpracují, měly by tady být vystaveny. Takže taková ta stránka býčí skály jako kulturního centra, býčí skály jako historického centra, býčí skály jako archeologického naleziště, býčí skály jako fenoménu dějin a pradějin Moravy. Vidíte, já už mluvím skoro jako kolega Martin, který používá rád takovéhle výrazy. Tak tohle to nebude dnešní náplní. My se dneska budeme bavit o něčem, což takovýmhle. My se budeme bavit o různé žoužely, o různé havěti, o různých kamenech, krápnících plátě, padajících závalech a podobných věcech, tedy o tom, co potěší duši přírodovědce. Začneme tím, co to je ta naše větší skála a kde je umístěna. Protože hovořím k lidem, kteří tohle to perfektně znají, tak budu extrémně stručný. Kdybych tady měl 20 lidí, kteří ještě na přednášce tady nebyli nebo do krasu nejezdí, tak by hovořil jinak. Takže jsme součástí druhého nejdelšího městského systému, rudické propadání větší skála a dohromady máme přibližně 18 kilometrů. No, ještě kamřeba jeskyně by do toho. No, ta na tyhle ty mapy momentálně není, je tady, uvidíte i na další. Ten systém je třech jeskyní. Takže vidíte, tak my jsme tady přesně musíme říct, že jsme býčí skála, rudické propadání, barová jeskyně. No, než tohle to vyslovíme, zapomeneme, to jsme chtěli říct. Proto taky používáme bezkrátčeně pojem býčí skála a kolegové jeskyňáři v Rudice nejsou úplně nadšení naším přístupem. Nicméně, je to trošku problém. Říct, že měříme 18 km, je velice přibližný. A tady Jirka by vám mohl velmi dobře vysvětlit, proč. To hlavně z důvodu, že není úplně přesně vypracovaná metodika, jak posčítat délku jeskyně. Ta délka je v podstatě součet délek všech chodeb, ale my v podstatě nevíme ani, jestli tu chodbu měříme od nějakých záměrných polygonů nebo od stěny, kam pokračuje dál. Máme mnoho komínů, které vedou kolmo nahoru. Do těch délek, těch polygonech se třeba vůbec nezapočítávají. Takže těch 18 km je nějaká taková, řekl bych, dohoda, že ta délka takhle zasí je. Může být o kilometr větší, pravděpodobně nebude menší. Já k tomu ještě dodám ten fakt, že tohle číslo se měnilo za posledních 15 let dost intenzivně. Jednak protože za posledních 15 let se intenzivně objevují jeskyňáři, objevují se a opírají nové a nové části jeskyně. A jednak, že v posledních 15 letech byl náš jeskyní systém, při nejmenší ta jeho výběrová část, znovu velmi důkladně přeměřena. Dlouhá léta se totiž měřil jeskyně tak, že se vzalo předchozí měření a pak se opravovaly případné zjevné chyby, pokud tam byly, nebo se doplňovalo to, co se nově objevilo. My jsme to udělali obráceně, tak jako to udělali třeba kolegové na amatérce, tak jsme tady při jedné akci v loni viděli určitě jejich novou mapu a rozhodli jsme se, že ty jeskyně přeměříme znova, pěkně od začátku, že to znova uděláme pořádně. No a začíná nám vycházet, že naši předchůdci byli velmi skromní při popisování svých objevů a postupů. Obecně mapy a jiné věci, to je něco, co my tady v muzeu máme rádi. My máme rádi jak ty staré mapy, tak ty mapy novější. Tady dokonce existuje pozbírka, která se jmenuje speleologické mapy a plány. A pokud by tady bylo větší množství jeskyňáků, je nás tady bohužel poměrně málo na počet. Nicméně, já tady vždycky apeluji na to, aby aspoň kopie nějakých zajímavých věcí, objevů a map,
skončili tady u nás, protože dlouhá léta za tím účelem fungovalo kresové oddělení Moravského muzea, které pak zaniklo. A dneska jsou ty spousta těch plánů, map a starých informací, které by byly nesmírně důležité, protože my při našem bádání musíme na něco navazovat, tak mizí návratnu. A my bychom rádi tady poskytli takovou možnost archivovat třeba kopie nebo nějaká data, aby byly dostupné v případě, že třeba nositel dané informace umře. Jak se dozvíte při naší příští přednášce, pokud bude, co tady budu mít jako hosty Martinus Aleš a své kamarády paleontology, tak spousta dobrých zajímavých informací odchází nejenom s úmrtím, ale také s vás stárnutím a odejitím do důchodu jejich nositele. Ty mapy mě inspirují k tomu, abych tady na tomhle místě těm neznalým trošku přesně, kde se ta Vyčíská nachází. Toto je chákal Moravský kras, těch původní hranicí, které se od těch nových moc neliší, s vyznačením přírodních rezervací a hlavně se dá tady krásně vyznačit jednotlivé tři části. Ta severní část Moravského krasu je odvodňovaná Punkvou, střední část je odvodňovaná Křtínským potokem a jižní část je odvodňovaná Říčkou. Tohleto dělení jsem do dneška uznával, zatím jsem nečetl žádný článek, že by ho někdo rozboural nebo zpochybnil. No a Vyčí skála je tím hlavním jeskynním systémem té střední části Moravského krasu, odvodňuje takzvanou Rudickou plošinu, která se nad Vyčí skálou nachází, odvozuje právě do Křtínského Josefovského údolí, kudy protéká onen Křtínský potok. Co se týče samotné Rudické plošiny a Křtínského Josefovského údolí, tak jedná se o místa notoricky známá. Teď v době koronavirové dokonce jsou mezi námi lidé, kteří se přímo proslavili tím, že nastolili ten problém, že v době koronavirové lidé, kteří nikam jinam nemohli, tak houfně atakovali Národní přírodní rezervaci Vyčí skála, aby se mohli projít Křtínským údolím. Zrovna v době, kdy se rozhodli tam hnízdit sokoly, a takže se tam různě přestrkávali a různě lezli kam nemají a podobně. Je to totiž jedno z kolmých krasových údolí, takzvaných žlebů, který není žlebem, je na to příliš široký to údolí. Dole je protékáno potokem, který vypadá strašně přirozeně, takhle vypadá, když se rozhodní, to je rok 2005. A nahoře jsou pak zbytky těch původních kolmých žlebových stěn, které ale v Křtínském Josefovském údolí už jsou značně erodovány. A zdá se, že to údolí svůj tvar změnilo někdy na konci pleistocenu, na hranici pleistocenu holocenu. Na údolí sice stále ještě poměrně prudké, ale mnohem širší, než jsou krasové žleby severní části Moravského krasu. Nahoře potom Rudická plošina není samozřejmě žádnou plošinou, to je jenom takový název, je poměrně dost členitá, s velkým počtem různých závrtů, propadání, existují tam bentaroly, jakési krasové průduchy a existuje tam poměrně složitý členitý relief, který býval nedávno porostlý lesem, z něho tam zůstaly jenom ty listnaté části, to ostatní již bývalý lesem, nebo se jednalo o smrkové monokultury, tak se přepní. Ta Rudická plošina nám začíná na druhém konci, než je Vyčí skála, právě v oblasti Rudického propadání. Zase je to místo turisticky velmi aktivně navštěvované, je to místo hojně využívané, lesy a podobně, slavné skály, kolíbky a podobně, což je vlastně zase zbytek jakéhosi jeskynního portálu. Včas se mi to nepřepne. No a tam nám celý systém začíná samotným Rudickým propadáním. Já tady na tomhle místě obvykle dělám odbočku o tom, že je to takový malý ekologický problém, především díky industriálním aktivitám našich předků, kteří tam měli vysoké pece a podobně. Ale protože tady jsou všichni znalí, tak už to nebudu nijak zvlášť rozebírat. No. Jenom si tady připomeneme charakter jeskyně, kterou se teď virtuálně projdeme. Ten jeskyní systém v každé své části má úplně jiný charakter. Rudické propadání ve svých počátcích je v podstatě hluboce zaříznutou kaňonovitou jeskyní, která kde vyloženě ten podzemní to, kde po puklinách, po tektonické predispozici. Konec konců, pokud byste se podívali na mapu, má to tvar písmene Z. No. Teprve později se začínají ty chodby rozšiřovat, zvětšovat a začíná se nám tam Bědomický potok sklidňovat. No. Taky si všimnete, že jak se ten Bědomický potok sklidnil, začíná nám obsazovat poměrně velké množství sedimentu. No. To sklidnění přichází mimo jiné v místě, kde je tahle ta zajímavá odbočka a tady zase pustím ke svému dřívo. Protože to je jeho parketa. Tohle je odbočka staré řeky. Tady mění Rudický propadání charakter.
výtisk kaňonovitých chodeb do širokých chodeb podobný, jak jsou výtiska. Předpokládá se, že v podstatě ten systém rudící propadání výtiska vzniknul vlastně tady z těchto chodeb původně. Takže rudící propadání z těch kaňonovitých chodeb jsou poměrně mladý a teprve jakoby došlo k takovému zlazení, ale celý ten systém se začal vyvíjet tady z této části, z té staré řeky, která nemá jednoznačné propadání, pravděpodobně sbírá atmosférické vody z širokého okolí planiny a tady nám vyběrá v podstatě ze sifonu a je to jedno z takových bílých míst, kam městňáři ještě musí napřímit jak si své úsilí, kde je perspektiva ještě nějakých dalších objevů. Perfektně, perfektně řečeno. No a my budeme pokračovat dál, pokračujeme do oblasti těch větších domů, tohle je logický dom přímo pro restauraci. Perek, kde se nám ty chodby začínají ještě rozšiřovat a bohužel i snižovat. Takže samotná hranice mezi rubickým propadáním a Bičí skálou je dodnes stvořena sifonem, takzvaným srbským sifonem, který dosud nebyl obstřílen žádnou štolou nebo obejít nějakým jiným způsobem a je přístupný pouze se základními potápěckými znalostmi a základní potápěckou technikou. Přestože mnohé z těchto sifonů byly v podstatě původně polosifony, které do stavu sifonu přivedla až velké množství těch sedimentů, včetně té strousky těch industriálních sedimentů sypaných po léta geologického propadání. I přesto je to dneska průchozí velmi obtížně. A dělat tam nějaký průzkum, natož potom výzkum, například zaměřený přírodovědně, je dost obtížná záležitost. Například plný přechod, to znamená průchod od z Bičí skály do jíslu geologického propadání a zpátky, se naposledy povedl v roce 2015, to bylo tuším. No to je, že to předtím, ale je to jediný přechod, který se podařil tam a zpátky. Ano, předtím se podařil v 90. letech přechod, který byl jenom zpátky. Byl jenom tam byli tři lidi a zpátky šereno. Takže ty průchody nejsou nic jednoduchého a je to dneska taková outdoorová výzva pro ty jeskyňáře. No a pro nás je to výzva hlavně zjistit, jak se nám ta jeskyně a ten potok ní chová v takovýchhle špatně přístupných místech. Brzy se během dnešního večera k tomu ještě dostaneme k té problematice. Takže teď jsme se dostali z rudnického propadání sem na začátek systému Bičí skály do srbského sifonu. Půjdeme teď postupovat jeskyní podél toku potoka a řekneme si něco o jejím charakteru, o tom, jak tam vypadá, jak tam funguje. Takže za srbským sifonem následují opět prostory, které bývají vyšší nebo nižší, často velmi nízké a široké, protékány poměrně pomalu meandrujícím potokem, místě, kde poměrně intenzivně usazují, kde nedochází k nějaké extrémní erozi, nedochází spíše k usazování sedimentů. A případně jsou zaplněny ty chodby částečně i materiály, které nějak v minulých časech odpadly ze stropu, jsou tu i vápence. Ale jinak jsou tu klasické říční sedimenty, vidíte valouny, takzvaný kulmský valouny. Za chvilku si o to ještě něco povíme. Jo? Navíc v tomto místě dochází k rozbojení samotné jeskyně, zatímco ta část, jakoby hlavně ta část protékaná jedovnickým potokem, pokračuje svým obvyklým způsobem poměrně širokými chodbami. Existuje obtok, který nám tenhle ten tok obchází, takzvaná povodňová chodba. Ovšem museli by to být opravdu velmi vysoké povodně, aby tam ta voda skutečně procházela. A i když tudy prochází, neeroduje, ale opět usazuje, ten tok prostě už v té Bičí skále nemá takovou sílu, aby mohl tu jeskyni proerodovat. Proč to opakuju? My se tohle ještě dostaneme, jak budeme hovořit o tom vzniku, o genezi jeskyni. No? Takže takhle nám to vypadá na té povodňové chodbě, takzvaná rotunda, slavné místo, kde jsou vyerodované prostě ty jednotlivé vrstvy tamních vápenců mazovského souvrství do takového krásného zrcadla. A následně opět tyhle ty vysoké chodby jsou následně opět nízkými polosifonovitými chodbami, které se obtížně překonávají, už protože jsou opět vyplněny poměrně velkým množstvím říčních sedimentů. Pokračujeme dál podél toku, prošli jsme štolou prostřelenou v 90. letech a dostali jsme se do části jeskyně, která se jmenuje, ne, ještě ne, jo,
jo, jsme proplavané z části krásné, proplavaná skála. Jo. A toto je takzvaný zřícený dom. Pokud někoho z vás zaujmou ty tmavě zbarvené vápence s těmi bílými čárami, opět o nich budeme mluvit. Opět je to téma, které nás aktuálně čeká. A zase se dostáváme do sifonů, protože těch sifonů bylo po cestě poměrně velké množství. Zase musíme jeden z těch sifonů překonat. My jsme přišli tady tudy, překonali jsme jeden sifon, druhý sifon a dostáváme se sem do těchto míst, pokoušíme se dostat zpátky tam, odkud se pokoušeli jeskyňáři po nějakých asi 200 let proniknout tady tím opačným směrem. Jo? Takže dostáváme se poblíž toho otokového sifonu z té proplavané skály, říkám to dobře, ne, z prolomené skály, to jsme prolomené skály, to znamená mezi dva sifony. A můžeme naštěvit odbočku, která se jmenuje HSV, a pro mě jako přírodovědce je zajímavá tím, že tady tyhle ty krátničky jsou tu visy a tohle ta výzdoba je tvořená z části aragonitem. Máme tam hodně kalcitu po aragonitu, protože aragonit je nestabilní a ve chvíli, kdy změníte jeskyní klima, často přechází zpětně kalcit. Takže máme spoustu kalcitu po aragonitu a máme to dokonce i přímo aragonitové ježičky, takové ty útvary těch ježků, takový těch mechovité útvary a podobně. Samozřejmě pouze malé a nepříliš nápadné, nicméně je to tam, ten aragonitovou výzdobu tam na té vyšší skále máme taky. Pokud byste měli nějakou specifickou exkurzi odbornou nebo tak, chtěli to hodně vidět, teoreticky by to bylo asi možné při nějaké odborné exkurzi. A dostáváme se k tomu dalšímu sifonu, to znamená dostáváme se k tomu místu, který asi dvě generace se pokoušeli projít, pokoušeli se tudy dostat, tedy do známých částí jeskyně. A o tom, jak to s těmi sifony bylo, zase já budu kluku mlčet a nechám mluvit Jiřího, protože to stejně jako hnědé uhlí dinosaury a podobně, my si podobře pamatujeme. Takže to vezmeme od zase starého bytí skály. Němci nám ve 20. roku překonali Schengenův sifon, dostali se na aktivní tok Jedlnického potoka a byl takzvaný přítokový sifon. Už ti Němci měli v plánu ten přítokový sifon nějak zdolat, ale bylo to víceméně nad jejich síly. A bylo to i nad síly českých jeskyňářů, kteří po válce tam začali aktivně pracovat. Byly snahy snižovat tok dlouhým průkopem přes téměř celou jeskyni. Snížení toku se podařilo o nějakého půl metru, bylo to naprosto nedostatečný. Dokonce se v 50. letech tam dovezla nějaká technika vrtací a byly taky první pokusy razit štolu. Zkrátka doba ještě nenazrála. Byla snaha najít nějaký způsob, jak ten sifon obejít, což se v jiných jeskyních mnohdy podařilo. Jediné místo, které se zdálo vhodné, byla takzvaná stará štola, která se začala kopat někdy počátkem 60. let. V počátku velké nadšení, kunský balóny, náznak v podstatě starého řečiště, ale po zhruba po 20 metrech se došlo do těžkých závalů, kdy kopání 2 metry vpřed, za týden se přišlo a bylo se 4 metry zpátky, protože se to vždycky vysypalo, což se opakovalo mozka po sobě, tak by nakonec to pracoviště bylo opuštěné. Jsou nějaké 70. leta, nastupují horolezci s průzkumem komínů před přítokovým sifonem v takzvané velké síni. Rozsáhlým průzkumem stropů se zjistilo, že v podstatě přímá cesta za sifon nevede. V té době už ještě existovalo krasové oddělení Moravského muzea pod vedením doktora Burgharta. Ten vypracoval takový geologický plán, jakým způsobem, kterým směrem razit tu štolu nad tím přítokovým sifonem. Ten plán byl za pomocí toho krásného oddělení Moravského muzea se začal realizovat, začala se razit štola, vyrazilo se asi 17 metrů, doktor Burkhardt umírá v podstatě i úsilí překonat sifon, protože pořád je zapotřebí si uvědomit, dělali to amatéři o sobotách, po nedělích. Financování
nějakým způsobem zajistil v tom Moravském muzeu po smrti doktora Burgharta. I ta podpora se skončila, takže skončily i práce na staré škole. V tu dobu na Bíči skále umírá trošičku i ta jesmiářská činnost. Naštěstí je skupina Emila Bartoně na Barové jeskyni, která se víceméně dojde ke sloučení těchto skupin, ujímá se vedení prací a práce se znovu rozjíždí, aby rozjíždí se práce, ale napřed se rozjíždí je potápěcké práce. Potápěči se snažili ten sifon překonat klasicky potápěcky. Tam je problém, že ten sifon je poměrně hodně široký, ale strmě upadá do hloubky a je pouze 30 cm jaksi mezi stropem a podlahou. Takže potápěči se různě prohrabávali, stavili si bedínky, kterými prolízali, dostali se asi 30 metrů daleko do volné komůrky a dál v podstatě práce zastavili z důvodu bezpečnosti, protože zkrátka, protože za nima se ten písek zabíral a byla jenom otázka, že se by tam jeho zůstal. Nicméně podařilo se tu komůrku jakoby zaměřit. Ona se nacházela vlastně v té koncové části té štoly, takže jestli nějaké znovu jaksi nasadili úsilí, prorazili kolmou šachtu dolů do přímo té komůrky, do toho čerpadla a zbytek sifonu čerpadla vyčerpali, tím pádem vlastně objevili prolomenou Bíči skálu. Došlo k zaměření, kam ta štola vlastně vyústila, zjistilo se, že by vlastně vyústila v té nejhezčí Krápníkové galerii, tak bylo potřeba s tou štolou uhnout trošičku do boku. Nicméně bylo potřeba dorazit asi poslední 17 metrů, což se zvedlo musí podařilo a tím pádem potom byla prolomená Bíči skála objevena i pro normálně směr, ne pro potápěče nebo ne techniku a čerpání a podobně. No naprosto vyčerpávající charakteristika, takže takhle víme, jak jsme došli k tomu. Ještě tak jenom jedna věc, kdy to asi tak bylo? Začalo se někdy v roce 72 a proražena byla po 17 letech. Takže se nacházíme v době, jako, ale byly tam velký už jáli do těsní, to by kdy se jesmí nepracovalo. Takže samozřejmě, aby ještě teda přišel k tomu dalšímu sifonu, který se podařilo potápěčům proplavat. No, nemáš tam toho. Musím zpátky. Takže to je sice z jiného sifonu, ale zkrátka potápěči sifon. Já to mám potápěč, ale ty budeme mluvit za chvíli. Proplavili sifon, objevili takzvanou proplavanou Bíči skálu. Sifon byl dlouhý asi nějakých 90 metrů komplikovaný, ale zkrátka byl proti potápěči proplavnej. Nicméně bylo zase jasné, že pokud se jeskyňáři mají podívat do těch dalších částí, tak se tomu se razí další štola. Už to bylo jednodušší, zkrátka potápěči byli za sifonem, umístili radiomaják a nová štola se ujázala ne jako úplně na slepo, ale šlo se po tom radiomajáku. Navíc už byly nějaké zkušenosti, takže štola, která je téměř dvakrát větší než ta první, se razila pouhý dva roky. Ovšem už nebyla podpora nějakých organizací typu muzea a podobně, takže půlka skupiny pracovala na různých výškových pracech, natírala střechy, kopala studny, a druhá, aby vydělala peníze, a druhá půlka skupiny razila školu. Takže tohle byl potom systém, jak se vlastně prorazila druhá škola. No a je to taky důvod, proč my přírodovědci máme ten přístup do těch zadních částí jeskyně, máme ten přístup do těch zadních částí jeskyně tak snadný a pohodlný, což by k čemu by nám nedošlo. Takže pokračujeme v cestě podél toku Jedovnického potoka. Tady to jsou části, kde normálně končily běžné a končí do dneška běžné exkurzní trasy. Je to takzvaná Velká síň a tady právě je to místo, kde se museli vracet prakticky všichni mezi lety 1920 a 1980. To šedí, co je, to je deponie, která je vozena z té štoly. To všechno se muselo tady to šedí, co je nahoru, to se všechno z té štoly vyvozilo ven. Pak to zase povodně pomaličku odnesli, takže dneska už tam zase není. Dneska už tam zase není, dokonce by se dalo, že tenhle svah je teď asi o 2 metry nižší, než tady je. Ty fotky, přestože nejsou moc staré, tak
v podstatě, kdybyste fotili jedno místo v jeskyni každý rok, tak dostanete sérii fotek, které se liší každá od každý dost nápadně, zejména u nás na Vyčí skále. Což je přesně to, o čem mluvím, protože Vyčí skála na rozdíl od mnohých jiných jeskyní v Moravském Krasu je značně dynamická. Je třeba si uvědomit, že do dneška dochází k velkým změnám v rozměru, ve směru, v toku choreb, vyplnění sedimenty a podobně, na rozdíl třeba od systému amatérské jeskyně, který je o něco klidnější v tomhle ohledu, který má sice bouřlivá místa, který se dynamicky mění, ale oproti Vyčí skále je to stále ještě relativně poklidná jeskyně. Totiž voda, jak povodňová, tak zejména nepovodňová voda, teče pod amatérskou jeskyní dole, pod hlavním patrem, pod těmi místy, kde ta jeskyň vede. Zatímco u nás na Vyčí skále nám ten potok teče přímo po hlavní chodbě. To znamená, že ve chvíli, kdy se něčemu rozhodne, tak se tomu nedá příliš utéct. Takže se dostáváme do té výběrové části. Ta výběrová část se drasticky liší od toho, co jste viděli doteďka. Doteďka jste viděli chodbu, která se rozvětvila na dvě, jsem tam měla nějaký komín, jsem tam byl ten potok klidnější nebo neklidnější, byla vysoká nebo široká, úzká nebo jaká. Nyní se dostáváme do 3D systému připomínajícího vějíř, který do dneška není ještě celý odhalen a prozkoumán. A nutno říct, uvidíte to za chvíli, že značná část tohle vějíře byla před posledními 30 lety naprosto neznámá. Dostáváme se do vějíře, který má sám o sobě několik kilometrů a který je členitý a nesmírně složitý na svoji genezi. Takže se dostáváme zpátky, cestujeme dál podle toho potoka, nyní jsme na turistické trase ze dnů otevřených dveří ve Velké síni. No a odbočíme si, protože tady nám ten náš jeronický potok odskakuje z té hlavní chodby Vyčí skály, utíká nám do části zvané kanony. A tam objevili oni jeskyňáři pod vedením Gintra Novaka, německy mluvící jeskyňáři z Brna v roce 1920, když vyčerpají ten psychol, o němž ještě budeme hovořit, tak tam objevili místo, které bylo nazváno hlinité síně, protože skutečně mělo hlinitou počvu, hlinitou podlahu, vypadá to tam nějak takto. A tohleto místo bylo takovým nejzaším bodem, kam se oni tehdy dostali. Oni ho propojili, oni to tam tu cestu propojili, jednak prošli po potoce a jednak prošli takovou spletí plazivek jménem Buzgang a tím ty objevy tam skončily. Ovšem, to ještě vůbec nic neříkalo o tom, jak ten systém v té výměrové deltě vypadá. Protože dneska je to poměrně členitá a složitá záležitost. Tady to jsou ty hlinité síně. Toto je cesta, kterou oni znali. A toto je cesta, kterou oni znali. A to je všechno. Všechno ostatní jsou věci, které tehdy nebyly ještě úplně známy. Až teprve mnohem později se objevily další a další prostory. Takže tehdy byla ještě Vyčí skála chápána jako v podstatě jednoduchá říční jeskyně, která má jednoduchou genezi. No, tohle vydrželo strašně dlouho, ta představa Vyčí skály jako klasické říční jeskyně, jako mladší sestry amatérky, tak ta vydržela strašně dlouho. A v hlavách některých kolegů je zakořeněna do dnes, i když je naprosto mylná. Když budeme pokračovat dál po jeronickém potoce, tak za hlídými synění se nám propadá do sifonu. A my z toho sifonu můžeme vyplout, pokud se nám ho podaří překonat. Což se podařilo, ale tuším, že naposledy zase v těch 90. letech. A vyplujeme v části, která dlouho známá nebyla, ale no tak, je něco výborně, vyplujeme v barové jeskyni. Barová jeskyně je naprosto specifická záležitost, má úplně jinou genezi, tady o ní budeme ještě hodně hovořit. Ale jednoznačně je přirozenou součástí celého systému Vyčí skály. Proto taky Jiří trvá na tom, že bychom ji na ní neměli zapomínat, když jmenujeme název celého systému. Ale protože barová jeskyně je spojená se zbytkem z celého systému pouze sifony a ničím jiným, tady je otokový sifon, který tady někde vede, my nevíme přesně kudy, on nám tady možná takhle klíčkuje složitě. A jiné žádné spojení tady nevidíte. Vidíte, jak je na té mapě, to je celkem aktuální mapa, jak je na ní všechno spojeno se vším. Všude jsou nějaké spojky. Dneska už jsou tady nové spojky tady v těchto směrech, dneska už jsou tady nové další věci přidělané, prostě. Ale všechno je z něčím nějak propojeno, akorát barová jeskyně nám poslední 20 let pořád odvolává. Přesto je to jednoznačně součást toho systému.
Já mám takový, až se k ní dostaneme, řeknu proč. Jo? Proč je ní počítáme. Takže vrátíme se z ní zpátky od systému, na chvilku zapomeneme na barovku, vrátíme se zpátky k Šenkovu sifonu, který byl tou první překážkou. Dneska už není překážkou, dneska je to jenom technická záležitost, kde se pravidelně zčerpává. No. Neznamená to, že by z hlediska přírodovědného neměl úplně význam. Za prvé, do dneška nevíme úplně přesně, odkud a jakým způsobem nám tam ty vody přitékají. A za druhé, v době povodní, vysokého vodního stavu, v době nějakých extrémních událostí, nám ho dokáže zaplnit i jednovnický potok a my pak máme o čem přemýšlet. Tohle jsou záběry z povodně v roce 2005, tak vidíte ty pamětní desky nad tím symbolem na návštěvu různých jajíček. Pokračujeme-li dál, už jdeme suchou nohou, jdeme chodbou staré kucí skály, která byla potokem protékána naposledy, tuším, v roce 1982, za velký povodní. A dneska jsou tam jenom skapová jezírka a podobné věci. Byl tam, ty jezírka byly myslím větší, když měli přítok z takzvané guanové chodby v obřím komíně, to je tady toto. Ale bohužel ta voda vyschla, ten přítok vody úplně zmizel. I když máme to směli velký rok, tak tam měli káplu. Zdá se, že režim těch průsaků, těch povrchových vod, je strašně nestabilní na tou větší skálu. A že stačí opravdu na jedné sezóny malá změna toho úhrnu srážek nebo něčeho, aby nám ty drenáže, ty dreny hoří úplně jiná a úplně změnily místo, kam se dostávají. Což je zase věc, kterou se dlouho nevěděla. Opravdu ta dynamičnost je mnohem větší, než jsem myslel. No a dostáváme se do těch slavných částí, jako je jižní odbočka s těmi archeologickými nálezy, slavnou starou čmáranici, už druhou nejstarší čmáranici a vykopanými pozůstatky magdalenských lovců. No a nesmíme zapomínat na tak, jak to, čemu říkáme pracovně horní patra, když to asi horní patra nejsou. To znamená nějaké vyšší polohy, vyšší chodby nad starou větší skálou. V daném případě je to takzvaná bruna, objevovaná již německými jeskyňáři za první republiky. No, jejíž geneze je značně složitá a jedná se pravděpodobně o čistě korozní chodby vytvořené tamními povrchovými vodami, no, které tu návaznost na zbytek systému mají jenom velmi nepřímou. No a zbývá nezbývá nic jiného, že předsíh větší skály, jakožto slavná historická záležitost, která občas přivádí reminiscence na různé výroby něčeho a podobně. A na technické úpravy Němců za války, kteří si tam vytvořili nový vchod, tak my tomu říkáme dneska německá štola, takže máme tam ty hlavní vchody dva. A tahle místa byste si řekli, že pro přírodovědce žádný význam nemají. Řekli byste si, že tahle místa stejně jako komíny nad předsíní větší skály, ale no tak. Nemají žádný význam pro přírodovědce, za chvíli se dozvíte, že je tomu přesně naopak. No. Takže opustme největší skálu jako jeskyní, vydejme se na povrch nad ní, nadechněme si, užijme si trošku slunečního světla a pojďme se podívat na to, v čem a jak je nám ta větší skála vytvořena. Tomuto auditoriu nemá cenu vysvětlovat něco o krasovění, krasových pochodech, o rozpouštění a srážení vápenstva a podobně. Nebudeme se to zdržovat. A je potřeba upozornit na první věc, že samotná větší skála z hlediska třeba krasových forem druhotné výzdoby, jako jsou různé krápníky a podobně, veškeré syntrové formy, je poměrně chudá. Má to dva důvody, první důvod je devastace, zvláště v těch chudových částech, a druhý důvod je ten, že specifické vápence, kterých je větší skála vytvořena, přímě řečeno krasové poměrně nerády. Jak tady mě správně, když jsme se připravovali tady na celou akci, upozornil Jiří, oni jsou částečně dolomitizovaný a vůbec se chovají strašně nevápencově, jo? Chovají strašně blbě. Přitom samotná větší skála je tvořena v těch nejklasičtějších vápencech masařského souvrství. To znamená, jsou to ty vápence, které vy znáte z praxe jako vápence Josefovské, tady z posílí zvanou Bornhartina, Lažánevské a Vilémovické. Ty vilémovické jsou naopak krasovatelné docela dobře, těch ale máme na větší skále málo, jenom v nejvyšších částech. To všechno jsou vápence stáří svrchního Devonu, někde tady v těchto místech, před nějakými 380 miliony let. A jedná se o vápence dost specifické, přestože jinak na území České republiky hojné, tak to naše masařské souvrství je typický jenom pro ten moravský kras a vystupuje jako takový trosky, potom na sever ještě v tom
v Ratíkovském krasu a tady v těch malých krasovských ostrůvcích. A pak úplně jinak modifikované se nám objeví až v hranicích na Moravě, jo, na Křemaleníku. V praxi to vypadá, že jsme ve specifické krasové oblasti. Nacházeli jsme se v té době totiž tady v těch místech, jo, to znamená přímo na rovníku. A jednak tady nenacházel se krasový pátenství útes, jak si představujete třeba koně pruské jeskyně, zlatý kůň byl útes. Tady nebyl klasický útes, byla tady taková zvláštní korálová plošina, jo, která byla poměrně teplá, tady ty vody měly vysokou teplotu a značnou dynamiku. To znamená, že proudili víc, než jsme zvyklí na korálových útesech a byli ještě teplejší, než jsme zvyklí, zvlášť v některém období. Pak nám vznikaly takovýhle krásné záležitosti, toto je přímo z Bíčí skály. Jedná se o fosilní stromatopory, které tady vznikaly v tom mělkým plato ve velmi velkém množství a my tam máme celý obrovský polohy těchto stromatopor. Pokračujeme dál. Samozřejmě, Devonské moře si všichni představili nějak takhle, jako na tomhle obrázku. A ono tak do značné míry vypadalo. Tady mezi těma úlomkama ramenonožů a mlžů byly dokonce odborníci identifikovali i zbytky kostních pozůstatků těch prvních prarybovitých obratlovců. Jak bez čelistnatých, tak čelistnatých. Ale jsou to jenom úlomky a zbytečky. Nemáme tu žádné zachované celé kostry nebo něco podobného. Tohle, pokud chcete toto, tak si musíte počkat až na karbon a jít na druhou stranu Poblanské nebo Boskovické brázdy. No, to je něco. Přesto ale máme důkazy, že tyhle ty druhy těch ryb tady žily. Nijak zvlášť hojně. Proč? Protože tehdejší krasový, to vápencový korálový plato, který tady bylo, tak bylo příliš mělké, příliš teplé a zřejmě příliš slané. Na jeho okraji byly potom vody už hlubší, kde už i ta fauna byla bohatší. Ale zároveň se nám i měnila, protože na těch hlubších okrajích tam byly nestabilní. A ty jednotlivé kapy, prsty toho kálu, toho budoucího vápencového sedimentu, se nám tam různě prolínaly, byly tam proudy, různé turbiditní proudy, bylo to dost složitý. Dneska výsledkem toho je, že máme jeskyni, která má specifické vápence, které nerady moc krasovějí. Specifické vápence, na nich se chodby vytvářejí zejména na různých polohách, jak na mezivrstevních spárách, tak na různých polohách, těch mohutných polohách, těch fosílí. A jednak tady máme takové části, které jsou doslova přespány těmi skamenělinami, podobně jako třeba Devon. Toto je ukázka takového typického Devonu, který je útesový, je to zlatý kůň, že jo, v českém krasu, který to byl útes. My tady nemáme to štěstí, my jsme to byli trošku složitější, nemáme to tak krásné fosilky. Další věcí, která je typická tady pro to vznik Bíčí skály, je, že je to říční jeskyně, ne úplně typická říční jeskyně, ale ten jednotický potok nám jího neodpáře. Je tedy na rozdíl od jeskyní v českém krasu ve velké množství vyplněná alochtonními sedimenty, zejména materiály z nedaleké Drahanské vrchoviny, která je ovšem mladší. Drahanská vrchovina, ty vrstvy toho takzvaného kůlu je mladší, vznikly až karbonu. V té době, kdy náš moravský kras, ty vápence byly hluboko, možná 5 km hloubce. Takže proto možná taky, to je taky jeden z důvodů, proč některé části toho vasařského souvrstvy jsou už trošičku jako namorovatě, už trošku prošly metamorfózou. Ne moc, ale trošinku ano. Ale hlavně byly velmi extrémně převrásněny a rozpraskány, tektonicky porušeny. V několika asi ve třech základních směrech. Ty krasové dutiny byly později, až ten kras vznikl, vyplněny sedimenty nekrasového původu, a to ve velké množství. Dokonce, a to o tom bude ještě tady hovořit Jiří, možná ty sedimenty nekrasového původu mají na vznik těch jeskyní větší vliv než samotné podzemní toky. Je to jedna z možností. Já se tady zastavím u těch kulmáčů, vám to nemusím vysvětlovat. Vy jste tady všichni, kteří to buď znáte, nebo jste o tom něco četli nebo slyšeli. Nicméně, kdyby tady bylo běžné nekoronavirové auditorium, podobně, tak bychom se tu vysvětlili, že ten název kulmák nebo kulmáč pochází z výrazu kulm, což je zkomolenina z anglického výrazu kulm measures, což znamená pestré vrsty v hornické praxi někde ve střední Anglii. A vzniklo to přesunem významu a nazývá se tak to, že mu odborníci říkají hercinský pliš. No, to jsem vám pomohl, že jo? Protože vysvětlovat se to hercinský pliš. Klišové sedimenty jsou takové,
kdy se vám v těch usazených vrstvách střídají jemnozrné a hrubozrné materiály. Buď rytmicky, jeden druhý, alebo cyklicky. Jemné, hrubší, ještě hrubší, nejhrubší, jemné, hrubší, ještě hrubší, nejhrubší. Jsou to sedimenty, které vznikají tam, kde se prudce zvedá nějaký kontinent při vráskyní, prudce se vám zvedají pohoří. Takže máte velký zdroj materiálu na souši. A zároveň vám dynamicky pracuje ten kontinentální svah. To je to místo, kde mělké moře kontinentálního šelfu klesá do té velké hloubky. A jak se tam prudce zvedají ty hory, jak ty horotvorné procesy běží aktivně, tak se vám to všechno sype dolů, vznikají takzvané turbidní proudy. Takže jednou se vám tam usadí jemný kal, přidlice, jednou se vám tam usadí něco hlubšího, máte pískovec. Tomu se říká plyš. A ten hercinský plyš, který nám vzniká v hercinském vrásnění po skončení té devonské sedimentace v karbonu, ten se nám teď dostává prostřednictvím podzemní toku do jeskyně ve velkém. Tenhle obrázek jste jednou viděli, já jsem ho použil znovu, protože se mi hrozně líbí, tak se vám dá. A vidíte tam to velké množství různých sedimentů. Jsou tam balouny břidlic, arkos, drop a nějakých jemných pískovců a také materiály toho vápence, které pochází ze stropu jeskyně. Problém je, že takováhle, s něčím takovýmhle, s takovouhle dávkou sedimentů vy tu jeskyni nemáte šanci vymodelovat. Ta je přerušená četnými sifony, ten tok je zpomalen a ten potok nedokáže tu jeskyni takto modelovat. Navíc si okamžitě zaspává sedimenty, které se tam nějak dostanou, jak to, že tam zbyde ještě vůbec prostor na samotnou jeskyni. A teď bych pustil ke slovu Jiřího, protože tohle je jeho parketa. Jo? A než se dostaneme k tomu, jak tady k těmhle věcem došel, bych ho poprosil, aby nám něco trošku popověděl o tom, že ta proudnice možná naznačuje jiný model z těch jeskyní. Ta proudnice naznačuje to, že my jsme schopni těmi sedimenty pronikat mnohem rychleji, než byli naši předchůdci a vidíme mnohem víc. O tom, jak to probíhá, to si ještě řekneme, ale teď mě zajímá, co vidíme, protože tady máme to ty hezký obrázky s těma sedimentama. Nicméně, rutina v podzemí je vlastně anomálie, která by tam neměla být. Pokud rutina vzniká a je tam, tak proto musí být nějaký specifický podmínky. Ty specifické podmínky jsou dané už horninou, ve které ty jeskyně vznikají. To znamená, je to hornina, která je rozpustná a je rozpustná hlavně atmosférickými vodami. Pokud vám budou někde tvrdit, že jeskyně vytvořil jedovinský potok nebo sloupský, holštenský potok a podobně, potok není razící štít, že by někde přitekl ke skále a začal hodat jeskyní. Je zapotřebí, aby ten masiv, který máte potok, předpenetrován v podstatě atmosférickými vodami, aby vznikly už takové primární kanálky, do kterých ten potok může aspoň částečně proniknout. A pokud už potom začne protíkat, tak začne pak tu jeskyni ne tvořit, ale přemodelovat. Zkrátka ten počátek té jeskyni musí tvořit atmosférické vody, které se vsakují různými kominami po puklinách do toho podzemí, dolů do takzvané feratické zóny, což je trvalé zhodněná zóna. A tam se nějakým způsobem pohybují. Pohybují se v místě, kde to ten masiv vlastně dovolí, po těch puklinách, po vrstevních plochách. Nám se dokonce jeví, že víc než po těch puklinách se právě pohybují po těch vrstevních plochách. Tam je trošičku problém, že ten pohyb po těch vrstevních plochách je asi tak podobně, jak vidíte kapku stýkající po tabulce skla. Klikatí se do vyjak a není vlastně směrován nějakými svislými puklinami. Takže já jenom do toho vstoupím. Spousta jeskyních chodeb, které existují v tom vápencovém masivu, ve skutečnosti chodbama není, protože jsou vyplněny takřka plném profilu sedimenty. Jo? Jako například tady tahle ta výtina barové jeskyni. A ty sedimenty, pokud nejsou navštíveny tím potokem později ze spodu, tak tam persistují v nějaké té podobě, jak se dostali z toho povrchu, jak byli sneseny tou vodou do povrchu. A nebo tou vodou budou být navštíveny jako tady, pak jsou přeplaveny a vypadají, tváří se jako říční. Takže geologové interpretují jako říční sedimenty a rovnou řeknou, tuto chodbu vytvořila řeka. A není to pravda. V daném případě už víme, ne. Tyhle ty chodby byly vytvořeny přesně tak, jak Jiří říkal. A ty sedimenty, které v nich byly, potom ten potok takhle krásně přepláchla a usadila do těch vrstviček.
Jo? Takže my docházíme k tomu, že ty atmosférické vody s těmi sedimenty různě zacházejí. Jo? Různě někam depolují nebo jimi procházejí, což o té říční vodě se tak úplně snadno říct nedá. A ten samotný jedovnický potok je potom nemodeluje. Tady například byla dutina zcela zaplněná sedimenty, která byla navštívena tím potokem ze spodu a ty sedimenty byly vyklizeny. Vznikla pseudopropast, která není skutečnou propastí. Jo? A tenhle proces není úplnou vzácnost. No, ono ještě je zapotřebí trošičku jít dál. V podstatě ty atmosférické vody by měly pronikat pokaždé úplně dolů. Ale existuje ještě něco jako takový, jakoby vyhojení vápence, kdy to nedovolí těm atmosférským vodám pronikat. Ono v podstatě možná jedna ze sta nebo z tisíce tak úplně umožní pronikat té vodě až na tu franciskou zónu. Dochází vlastně tím rozpouštění toho vápence je spoustu rezidu, které ty pukliny jakoby zajílují a v podstatě jsou pro tu vodu nepropustné. Takže pouze nepatrný procento těch puklin je pro tu vodu útočný, ale i tou puklinou potom je splavováno z povrchu více nekrasového materiálu, takže je to pořád ucpávané. Ten prvotní kanál je víceméně funguje jako knot. On, a to se z toho zase není tolik, ale je v tým jílu a v těch sedimentech bržděna a hromadí se nám na té bázi někde u té freatické zóny. Dokud tam nepřijde nějaký aktivní potok, aby odnášel ten materiál, tak se tohle všechno ucpe a zůstane to vyset. Až přijde ten, řekl bych, jako dopravníkový pás, který podchází potok, no, tak ty místa, které budou pod tím potokem, budou intenzivně vlastně vyklízeny a vzniknou nám ty domy, které původně byly vyplněny tady těma jílama a těma sedimenty. Já když provázím žáky nebo studenty po bytší skále, tak to přirovnávám k pitítku, který se dává pak už pro křečku. Že oni ze spoda vyklizují, nahoru stoupají bublinky, hladina klesá, ale pitítko se nevyleje. Jo? Protože tam má uzavěrku, má tam si plnou uzavěrku. Tady toto je typický příklad, tady se nacházíme pod obřím komínem na bytší skále. Vidíte mohutný balvany, mohutný bloky, které z největší pravděpodobnosti původně vyplňovaly ten prostor nad tím. Pokud ale přijde onen potok, v daném případě je to teda dole původně protíkající jedovnický potok, dneska už tam protíká na těch velkých původních, na poslední tom 70. tak ty sedimenty dokáže vybrat. Tady vidíte zbytky těch komínových sedimentů, jedná se o nekrasové horniny, jedná se o rohovcovou drť po většině, která původně vyplňovala celou tuhletu prostoru. Dokáže nejen vybrat, ale ono dokonce může dojít k tomu, že v takové prostory, jako je tady ten obří komín, dokáže ty sedimenty jakoby podtunelovat. Ty sedimenty pak jednorázově najednou vypadnou, zahradí vlastně ten tok na výběru. Voda může nastoupat o 10 metrů nahoru a najde si nějaký starý horní cesty a navštíví potom jakoby hornější patr, což byl třeba případ skálního zámku. Například. Tady máme další zdroj, další věc, která nám to komplikuje, a to je záležitost tektoniky, tektonické predispozice, toto, čemu se to říká pukliny. Existovala taková představa, že existují, to jsem už dneska říkal, takový tři základní směry těch puklin, tři základní směry těch poruch. Ono je to trošku problém, že ty tři základní směry jsou spíše fikcí. Ve skutečnosti se ukazuje, že v oblasti větší skály těch směrů je víc a že nejsou nějak zvlášť rovné. Že ta vrásně, to hercinské vrásně, si nám z touhle části toho vápence pohrálo dost důkladně. Výsledkem toho je, že nám tam ty pukliny nevedou tak, jak jsme si původně představovali. A často nám přechází tak jako tektonicky predisponované jeskyní prostory, čistě korozní jeskyní prostory a z toho najednou čistě erozní jeskyní prostory. A tam, kde to naprosto nečekáme. Výsledkem toho je, že dělat nějaký jednotný model krasovění i v rámci moravského krasu, i v rámci jednoměstského systému se zatím ukazuje nemožné. Zatím musíme používat několik modelů a každou součást jeskyně si modelovat zvlášť. Toto je třeba typická ukázka toho skalního zámku, což je přesně ten případ, kdy ta vyzvednutá voda nám přepadá tektonicky predisponovanou prostorou, kterou nám upraví, kterou nám přemodeluje a potom zase zmizí. Takže my potom v nadmořské, naprosto nesmyslné na mořské výšce nacházíme zbytky kolumských sedimentů, zbytky těch balónů, toho půdu. No. Ještě horší je to v těch nejvyšších patrech, které mají často čistě
čistě vadovostní modelací, často čistě modelací srážkými modelma, jsou nejspíš, byly nejspíš tvořeny několikrát, několika generací a třeba tady v tyhle ty chodbě, ten obrázek uvidíte pak ještě jednou, no, tyhle ty chodbě, tam je to naprosto štěný, protože se nám tam setkaly modelace čistě korozní, s modelací tvořenou řícení, tvořenou opadem a s modelací puklinovou, tektonickou. A do takového chaosu, že ani kolegové velmi renomovaní, ať jeskyňáři nebo nejeskyňáři z těch prestižních ústavů tady, nebyli schopni se vyjádřit nějak, jako, že je to divný, že je to neobvyklý. Navíc zrovna tady v tomhle horním patře máme i nějaký názový krasový. Tyhle části, které jsou vlastně nejhornější části jeskyní, už jsou pár desítek metrů pod povrchem. V těch dobách hradový byly jednoznačně promrzlý. Ty opady jsou v podstatě důsledek promrznutí. V té době ledové se uvádí, že většině promrzá půl jako permafrost byl až do hloubky 100 metrů tady v našich podmínkách. A je docela možný, že zkrátka ta promrzlá půda neumožňovala klasické toky a podobně. A jak od vrchu potom promrzala, tak v podstatě mohly být jaksi nad tím permafrostem, řekl bych, takový tvořený pseudofreatický zóny mnohem výše, než by odpovídalo běžnému stavu. Takže v tu dobu se mohly modelovat právě tady tyhle části té jeskyně. No, ono pro nás je to docela dost významný, ten na té mapě, který máte odstupňovanou podle barev výšku, tak jsou to tady tyhle ty nejvyšší části těch jeskyní, které mají právě takovouhle trošku zvláštní hybridní modelaci, která naznačuje, a aby jsou to opravdu chodby poměrně staré. Jo, zatím máme bohužel 3D datování, ale ne 3D datování na základě nějakých výpočtů a podobně, uvažuje jejich vznik právě v těch ledovým předledovýma dobama. Je třeba si uvědomit, že samotný systém výčí skály je mladší, než se, než jsme se původně domnívali. Je to jeden z důležitých poznatků. Ta podoba výčí skály, jak ji známe dnes, to znamená říční jeskyně, kdy tady nám do těch kanálů opustí potok jeskyní a pak nám vytíká ven, kdy máme tady tu suchou, už opuštěnou část, potok je opuštěnou část, kdy tady máme ty velké chodby a podobně. Tohle všechno je záležitost pravděpodobně posledního glaciálu, poslední ledové doby. Ty části, které jsou starší než poslední ledová doba, se pravděpodobně nacházejí v té barové jeskyni a v některých tady těch okrajových částech jeskyně, jo, ale nevíme přesně, jak jsou staré. A ty části, které jsou zřejmě ještě předledové doby, to znamená možná pamatují doby ještě před prvním glaciálem, dokdy naši předchůdci prostě stavili to stáří výčí skály, oni uvádí, že je strašně stará, že zřejmě vznikla v předledové doba, možná v třetí horách. Ne, pravděpodobně nikoliv. Protože ty starší části, které nesou ukázky toho, že si prožili ty ledové doby, jsou jenom tady v těch nejvyšších částech jeskyně, jenom tady v těch nejvyšších patrech jeskyně. Ty spodní části jeskyně vypadají, že jsou mnohem mladší. Máme datovány ty střední části jeskyně, tady tyhle ty spojky, ty zasedimentované, ty vyklízené. A tamto datování odpovídá opět poslednímu glaciálu, opět odpovídá za poslednímu zalednění, vyselskému glaciálu. Konkrétní to datování bylo 36 000 let. Přesně tak, výborně. Takže zdá se, že tahle ta hlavní část jeskyně je poměrně mladá. Tahle ta další je taková střední. A tady ty okrajové nejvyšší části budou zřejmě nejstarší. Možná je to obrázek, než by si někteří mysleli, možná je to divné, ale je to tak. Když ještě k tomu stáří, jak si tak nějak všeobecně. V podstatě stáří městině se zabýval už Absalon a podle něho v podstatě všechny jeskyně moravským krasu, aspoň který jsou protikány, jsou parterního stáří. Pak přišly 50. leta a udělal se vrt v Lažánkách, Blažáneckým žlebu. Ten vrt byl do hloubky nějakých 120 metrů a v celém profilu zastihl v podstatě mořské bádenské sedimenty. Takže geologové zapřemýšleli a řekli, no tak ten, když tady byl takový hluboký žleb zaplněn, tak vlastně, a byl to nejhlubší žleb oproti všem ostatním, tak všechny vody se museli stát do toho žlebu a vzali, že je to v podstatě krasový žleb. Z toho jim už vycházelo stáří jeskyně 13-15 milionů let jaksi zpátky. Přitím předpokládali, že ty jeskyně byly zaplněny taktéž těmi bádenskými sedimenty, které potom nedovedli vysvětlit, jak, co je vyčistilo všude, že se žádné jeskyně ten bádenský sediment nachází dneska už. A byl to zkrátka problém,
je to, to staré zjistění se posunulo do strašné doby. Další problém byl, že jim vlastně neodpovídali erozní a korozní rychlosti. Ten vápenec, pokud je omývaný vodou nebo prší na něj, tak ubývá zhruba rychlosti 100 mikrometrů za rok, což je zhruba desetina milimetrů. Pokud zkrátka tím kanálkem, který začne proudit voda, je na velikost ruky, tak za 10 000 let je to chodba o průměr 1 metru, což už je víceméně velký fofr. Takže nějak jsme o tom trošičku přemýšleli, to stáří těch 13-15 let, ještě před 20 lety bylo, řekl bych, daná věc mezi geologama a téměř nehnutelný. Nicméně tedy potom jsme za to nějak zapřemýšleli a nějak jsme zauvažovali, co ten Lažánecký žleb vlastně je, a usoudili jsme, že v podstatě Lažánecký žleb je tektonický liniový útvar, že to není klasický krasový žleb, že vznikl už v Bádenském moři a v podstatě s vývojem krasových, s vývojem jeskyní nemá nic společného. Takže jsme se posunuli zase v podstatě do těch poznatků toho Absolona. Dokonce já tvrdím, že takový systém, jak je Vyčí skála, na to stačí 500 milionů let. Teda 500 tisíc let. Takže ta rychlost toho, vývoje té jeskyně je mnohem větší, než jsme si vůbec představovali. No, odpovídají tomu i rychlosti degradace těch chodových částí jeskyní, to znamená opadu skály a přeměny jeskyní v chodu, kdy máme obrovský jako velký sutový kužele, máme spoustu mrazlových tady sutí, máme tady tohle, tyhle věci, a většina z nich pochází z hranice Pleistocen Holocen nebo ze staršího Holocenu. No. Což znamená, že pokud nám ve starším holocenu ty jeskyní chody ustoupily řádově o metry, a to jsme nedávno, to je chvilka, jo, tak potom, jak by to asi muselo vypadat, kdyby tady existovaly ty miliony let. Jo. Druhá věc je, že to neznamená, že by tady tak staré sedimenty nebyly. My máme v Moravském krasu i sedimenty před Bádenským, máme v Moravském krasu sedimenty prostě ještě, ten biocen tady je na mnoha místech. Problém je, že se jedná o trosky těch sedimentů. Většinou v nějakých chodových částech před jeskyní, před chodovými částmi nějakých jeskyní, nějakých štěrky a podobně, anebo v krasových puklinách. Ale tam je potřeba si uvědomit, že v rámci krasové pukliny, v nějaké tektonické predispozice, ty sedimenty dokážou poměrně intenzivně migrovat. To znamená, se tu doslova protahují jako voda mořskou cukru. Jinými slovy, najdeme-li starý sedment v jeskyni, neznamená to, že tam vznikl. On tam mohl být dotransportován a pak tam mohl migrovat nějakým způsobem. Protože jinak není možnost si vysvětlit fakt, že v jeskyni, která prokazatelně je stará 2 miliony let, najdete 10 milionů let starý krávník. Je to jediný důkaz, je ten krávník tam samozřejmě nestojí, ten tam leží, ne tam někde sedimentu. Jediný je to, že kdysi dávno existovala na dní nebo přední starší jeskyně, která dneska už neexistuje, ale voda nebo jiný transportní agent, například se ten krávník přenesl do místa, kde se nachází teď. No. A ještě další věc je taky takzvaná denudace krasového povrchu, která je nějakým způsobem změřena. V našich podmínkách je to zhruba 2,5 metrů za 100 000 let. Za milion let je to 10x tolik, 10 milionů let. Dovedete si představit, kolik zmizelo vlastně toho krasového povrchu od doby, kdy tady to moře ustoupilo. Mimochodem odpovídají tomu i nálezy našich geologů a paleontologů třeba ze Slovinska, kdy ty nejstarší třetí horní sedimenty, ale konec třetího a čtvrtého tam hledali, tak hledají v těch nejvyšších jeskyních, vlastně pozůstacích jeskyních, že je to jenom údolíčko, když si byla jeskyně a jenom zkušený oko pozná, že tam někdy byl nějaký krasový útvar. A ne někde v poli nebo někde v těch jeskyních systémech, co tam jsou v tom Slovinsku, ale nahoře, na nejvyšších zbytek těch pohoří, tam jsou zbytečky těch nejstarších jeskyní, které jsou staré 2,5 milionu let. A jsou to opravdu porozní zbytečky. A paradoxně se tam dají najít kapsy, kde jsou zachovány sedimenty. V těch sedimentech z hloubky Moravců právě z tohoto období. Takže hledáte-li třetí horní jeskyně, možná i Moravské krasu najdete, ale hledejte nahoře v kopcích a hledejte zbytky bývalých jeskyní. Ty jeskyně, které jsou dneska aktivní, jsou poměrně malé. Ty, které jsou staré, tak budou fosilní, už to budou sedlní jeskyně, už to ani nebudou jeskyně, budou to zbytečky nějakých jeskyních sedimentů, nějaké barvku nebo uhličku na planině. Ale to je jenom tak, jako nebudu vás nutit tomu, abyste byli po planině.
náhle tady staré jeskyně. Takže tímhle tím opouštíme geologii. Jako nemyslíte si, že je to všechno, že očima přírodovědce budete zkoumat jenom geologii. A podíváme se teď na živou přírodu, na biotu. Já se podívám ven. Ano, chápu. Takže to budu, takže to zůstane na mě. A je to asi to tak mělo být. Já jsem se zařekl, že budu velmi stručný, to já jsem očekával, že to všechny bude trochu vyčerpávající, takže velmi stručně. V jeskyních nám žije, kde jsou v jeskyních neuvěřitelně živo. Tu živou přírodu tam najdete úplně všude. Některé její aspekty jsou velmi intenzivně zkoumány, u některých se nevidíme z nic. Začneme tím, co máme v jeskyních ve vodách nejméně organizovaného, a to budou naše bakterie, dneska populární metodika viry a podobné věci. Bakterie, viry a různé různý jiné parazité. Tady tyhle dva obrázky pochází z doby, kdy jsme čerpali sifony mezi Klíčskou a Barvou jeskyní. A tohle to byly nádherné kolonie, které tam vysely na stropě, vypadalo to jako taková menší palačinka, mělo to ložičky, kde se to trochu hejbalo, my jsme si měli udělat analýzu a zjistili jsme, že nám tím potokem protéká 7 druhů hnilobných a fekálních bakterií, které se nám takhle sifonech soustředují do kolonií, tam bují, vyžírají všechny ten kál, všechnu tu organiku prostě z té vody. A ten sifon nám ta voda opouští čistší, než nám do něj vtekla. Jinými slovy, máme jedno z vysvětlení, proč nám ta voda v těch jeskyních se dokáže takhle samočistit, což je naprosto šílené. Ona totiž opravdu jeskyně funguje jako dokonalé samočističky. A dneska odbočím k ochranářské tematice. Jeden z důvodů, proč ty jeskyně musíme dost hlídat a že si musíme dát bacha, co tam děláme, je ten, aby nám tahle funkce tam zůstala. Když uvážíme, co nám teče do rudického propadání a co nám vytíká z vývěru či skále, zjistíme, že ten rozdíl je tam drastický rozdíl. A pouze v případě těch velkých vod, když se bude vypouštět rybník v jednovnicích, že jo, nebo v případě nějakých velkých deštů, poruch těch čističek nahoře a podobně, tak nám z té jeskyně vychází opravdu nechutné věci. Ale pokud ten režim vody je jakž tak snesitelný a máme v těch sifonech dostatek jílu a drobného materiálu, jílu písku, který nám funguje jako kůfor, který nám to čistí, tak nám to jeskyně funguje jako přirozená čistí. Takže tohle, co koukáte, je 7 druhů hnilobných bakterií. Hnilobných a fekálních bakterií dohromady. Které vytvořily takové kolonie a působilo to jako mimozemšťané. Pojďme dál, pojďme na vyšší organizované organismy. Jsme u hub a plísně. Pro huby a plísně jsou jeskyně opět ideální prostředím a píčí skála není výjimkou. Takže tam máme několik druhů, zejména dřevokazníků, který fungují na vyplaveném dřevě nebo na staré výdřevě po jeskynářských pracích, ale i jiných druhů. Té organiky se nám do píčí skály dostane dost i tam, kam lidi vůbec nechodí. Přinese jí tam potok. To znamená, že huby tam dostanou dlouho. Tohle to jsou houby z příbuzenstva hnojníků. To znamená, že i tyhle ty houbičko, kdy se obsahují ten slavný antabus, který se dává alkoholikům, aby jim to bylo špatně. Jo? Tyhle ty houbičky nejsou jedlé, pokud byste je snědli a nepili se na to alkohol, bude hodně špatně. Tohle jsou další příbuzné houbičky, opět příbuzné tady těm hnojníkům a i lisohlávkám jsou nejedlé. Bylo to obrovské podoby, obrovské micelní barové jeskyní, které už na tady neexistuje. Zaniklo někdy v době, kdy já jsem na větší skálu přišel, začal jsem ještě vyvodit tady tenhle stav, zaniklo přirozeně. Tady se pokouším zaznamenat tehdy v oné době. Pojďme dál, pojďme k rostlinám. Řekli byste si, že rostliny v jeskyních žít nebudou, protože tam není světlo, nemůže běžet fotosyntéza. Není tomu tak úplně. Máme rostliny, které nám do těch jeskyní pronikají celku intenzivně pomocí svých kořenů. Ty tam vytváří často různé útvary, kořenové záclony a spoustu kořenových spletí po stěnách. A asi nejslavnější jsou útvary takzvané kořenové stalagmity. Je to situace, kdy nám tady protýká, prochází ten kořínek a na něj nám odkapává skap. No. Zatímco na nekrasu a pseudokrasu jsou poměrně často popisované ty kořenové stalagmity a ty největší z nich mají přes půl metru, třeba ve Spasko-Teplických skalách. Tady u nás v Moravském krasu máme pouze 2 lokality, na kterých se nám nacházejí kořenové stalagmity a jeden z nich je systému Vyčí skály, je to ve vchodové části Barové jeskyně. No. Tímto právě vyzývám, pokud mezi nimi nejsou nějací botanici, kteří by dokázali na základě rozboru pletív nebo na základě genetické analýzy nám určit, o který druh rostliny se jedná. Máme odebrané vzorky z velkého množství těchto stalagmitů, tenhle byl největší z nich, dorostl velký asi 15 cm, ale pak zanikl.
Nejprve nám ho protiž prokapal syn, proto taky ty kořenové stalagmity tak veliký, jsou jenom v těch nekrasových jeskyních, nekrasových dutinách. Že v krasových oblastech nám s tou vodou může často skapávat a často kapá i ten rozpuštěný uličný vápenatý. Takže nám ty kořenové stalagmity časem prosyntrují a stavou členíte syntrové stalagmity. A na některých by možná nikdo nepoznal, možná existují některé prvé části, které jsou syntrové stalagmity. Na nich by už nikdo nepoznal, pokud je nerozříznete, že byly původně kořenové stalagmity. Tady tenhle ten nám celý prosyntroval, takže nám přestal růst. A když to vypadalo, že se změní úplně syntrové stalagmity, tak nám tam přišla do barové jeskyně neohlášená návštěva, nikdo se nenapsal knihy. A při instalaci něčeho se nám přes něj přeplazil, tak nám ho ulomil ten člověk. No tak jsme sebrali, protože on stejně byl jako mrtvej, ten stále my ho sebrali. A dneska se nachází tady, v tomto muzeu, připraven k jakýmkoliv analýzám, které nám někdo byl ochoten poskytnout, zaplatit, zařídit nebo udělat. Takhle to vypadá, když nám ten syntrolej, když nám prosím, to je, vidíte, že ty kořenové vlákninka jsou slepily tím syntrolej. Pro ty z vás, kteří by to chtěli vidět v reálu, mám dobrou zprávu, začít to syndroval nám tam další stalagmit. Pokud se vedle se nám vyrostl během 5 let a zase nám to syndroval další kořenový stalagmit. Tady tenhle ten kořenový stalagmit se choval už úplně divně, tenhle tam rostl takovýhle kořenový stalagmit. No a když jsme byli u těch kořenových stalagmitů, on je to obvyklý eldorádu pro různé bezobratlé živočichy, tak se dostaneme k bezobratlým živočichům. Býčí skála byla místem popisu zvláštního druhu, zvláštního podruhu jednoho druhu, žaly. Výskytu popisu několika druhů bezobratlých, které se tady v Moravském krasu vyskytují na celkem zásně, to znamená si padrových ostrovskouku a podobně. A já jsem si tady vybral asi toho nejtypičtějšího zvířátku, který tady prostě pořád kolem o tom se mluví. Je to ten podzemní střevíček, který má zakrnělé oči, má menší oči než jeho kamarádi z povrchu, žije v suťových skálech, žije ve sklepích a podobně. A na Býčí skále se vyskytuje poměrně hojně. Jmenuje se Trechoblenus micros a je to jediný náš podzemní brouk, který má nějaký adaptace k podzemnímu způsobu života. Ty ostatní nemají žádný zmenšený oči. Jo? Pokud byste chtěli vidět takový, musíte někam dál. Máme tady nejtypičtějšího podzemního pavouka, medu temnostní, která mládí bývá velmi aktivní lovcem, tady tenhle nám mluví momentálně z toho šku. Jeden predátor lovil druhého predátora. Jo. Jinak ty mety temnostní jsou poměrně proslavený tady, každý je fotí a je to zvíře naprosto typické pro sklepy a vchodové části jeskyní. Tady tenhle zajímavá tím, že je to samec, který hledá samičku, který záhne zhání tu samičku, která si pak uplete ten kopon. Je to ve vchodu do jeskyní, no tak. Další máme vodní bezobratlé. Co se týče vodních bezobratlých, tak já se zastavím pouze u tady těchto, které znáte ze školy, to jsou ploštěnky. Ty ploštěnky nám žijí na Býčí skále, ale dneska už vzácně. Bohužel lokalita, kde žili hodně, nemá dneska vodu, jmenovala se Nyfargové jezírko a skutečně tam žili žáráčci od Nyfargus. A žili tam krásné ploštěnky. Byla to ploštěnka černá, která byla ale skoro bílá. Stejně tak tady tato ploštěnka potoční, Dugesia monocephala, tak tato nepochází přiznávám z Býčí skály, protože ty ploštěnky z Býčí skály jsem někde založil a nemůžu je najít. Tato pochází teda pochází z Nocochy. Ale žije i na Býčí skále, ten druh tam zaskýžen taky. No a dostáváme se k vodám, které nám vyvírají z Býčí skály, protože ta Býčí skála má tu schopnost tu vodu učistit, upovrovat, tak nám přímo ve výběru žijí takovýhle nádherný branky, kterou jsme ochytili přímo ve výběru v Býčí skále a udělali takovýhle hezký portrét kivetě. Pojďme se podat na něco většího z té živé přírody. Existují druhy savců, tomu tak často není, maximálně se jedná tak o sovy, které nám tam sedí na římsách před Býčí skálou, a onen sokol, který nám tam hnízdí na římse před Býčí skálou, ale ten nám do jeskyně nevníká, což je logické, ten sokol se řídí zrakem, takže se jeskyně bude asi vyžívat. Za to nám do jeskyně vnikají savci, kteří tam u ty jeskyně běhali. Tady tuhle plšici se vyfotil, když odnášela svoje mláďata z mé skříně u nás na jeskynářské základně. Je zajímavé, že si vybral zrovna skříň přírodovědců a všechny ostatní vynechal. A tenhle ten krásný oslý mustek plcha velkého, Glis, nám se k mým oblíbeným obyvatelům Býčí skály, to jsou netopíři. Býčí skála je jedno z nejvýznamnějších druhů
už netopíru v Evropě vůbec. Jsme hvězdy, ale už řeknu proč a řeknu vám čím. První je to, že jsme největší zimoviště netopíra velkého v České republice. Máme v nás nějakých 1500 netopírů velkých. Tak velkou kolonii těchto zvířat nikdo v Česku nemá. Pokud jde o velikost klastrů, tak mám pro vás novinku. Teď nám nedávno vyšel z Natalii Martinkovou článek právě o netopírech na Vyčí skále. Trošku jsme vycházeli z dat, která hodně se sbírala již ze Snuly, kterého tímto nahoru pozdravuju, ze Snuly profesor Honza Zima. No, a nám se podařilo pomocí tady těch jeho dat a našich dat zjistit, že ty klastry, ty koncentrace těch netopírů velkých, těch evorských hrncích na stropě pod takzvaným pohanským komínem, jsou největší v Evropě. Že ani v Polsku, kde mají ty tisíce netopírů, nemají tak velký klastr. Takže je to taková věc, se kterým všude chlubíme. Jinak jsme druhé nejpočetnější zimoviště netopírů v České republice, tím nejpočetnějším zimovištěm jsou javorické jeskyně, které mají 5000 vrátenců. Takže prostě nemáme šanci dohodnit. Jo. V letošním roce jsme jich měli přes 3500 těch netopírů, takže máme co dělat. Ale pozor, vrátenců je jenom necelá tisícovka. 1500 netopírů, jo, prostě jsou netopíři velcí. Neuvěřitelný. Takovýhle počty prostě netopírů velký teď. Máme za nich pár zásobností. Takže to, na co se díváte, netopír pobřežní v celé České republice, zimuje asi 10 netopírů pobřežních. Z toho 5 na Vyčí skále. Takže myslím, že to je docela. Další zajímavostka. Netopír hvízdavý v České republice nikde nezimuje v jeskyních. Buď k umělém podzemí, anebo ve skladních štěrbinách. Na Vyčí skále nám v jeskyní zimuje kolonie, kterou těžko spočítáme, jsou hluboko v štěrbině, takže někdy jejich vidět. 2-3 a někdy třeba 25, podle toho, jaký je rok. Ale teď se nám podařilo před loni objevit novou kolonii naproti Vyčí skále v jeskyni Jáchymka. V jedné kuklině jsme objevili další netopíry hvízdavé. Takže zdá se, že to okolí Vyčí skály je pro ně něčím opravdu zajímavé. Vrátenci, ti zase nám tam visí a odpočívají a zimují v místech, která jsou pravidelně procházené jeskynáři a kde si nemohou vyhnout ani jeden. Vrátence to nevadí. Máme nejodolnější vrátence v Moravském krasu, který nám bydlí přímo na dračích hřbetech, což je místo, kde prostě se vyloženě tu aktivity hlídají, vyhledávají. Jedním z důvodů může být to, že zatímco rušení těmi jeskyňáři není nějaký trvinky, chodí jenom sem a tam, jo? Tak vyrušení kunou, která se jeskyňářů bojí, která je nemá ráda, by mohlo být pro ty netopíry docela fatální, protože kuna na rozdíl od jeskyňářů netopíry požírá. Máme záznamy třeba z Tišnova, z Tišnovského krasu na Květnici, kde došlo k velké likvidaci netopíru právě kunou. Na Vyčí skále byla identifikována ve velkém oslavná plíseň White Nose, pseudogymnoascus destructans. Dneska se ale zdá, že prakticky ustoupila, že Vyčí skála už jí má poměrně málo. A to je soužití jeskyňářů a netopíru na Vyčí skále je příkladné a je v podstatě světově unikátní. Spolu tam fungují 70 let. Od 50. let byl ten velký pokus, kdy se tam čerpal sifon, pokud ve 40. letech by to bylo, nevíš, říkají, to byl rok. Hruba. Jo? Tehdy se dělal, tuším, konec 40. let se dělal velký pokus, že se vyčerpá znova všechno sifon po válce, tak se tam vyřalizel agregát a udusili se tam všichni netopíři a málem všichni jeskyňáři. Takže od té doby ty netopíři tam mají pokoj, už to nikdy nikdo neudělal. Takže ta populace těch jeskyňářů tam stejnou dobu zkvétá. A netopíři mají asi poloviční generační dobu, co jeskyňáři, takže jsme to čtvrtá jeskyňáře netopíři, generace jeskyňářů, takový jsou osmá generace netopíři. Tihle netopíři všichni celý život prožili v té jeskyni ve společnosti jeskyňářů. Samozřejmě, že tam probíhá intenzivní výzkum těch netopírů, že i odborníci na netopíry, moji kolegové netopíráři tam provádí výzkum. Někdy je celkem decentní, jako například tady zjišťujeme, tady se koukám nahoru na zvířátko, který se nám právě probouzí a začíná se zakřívat. Jo? Tady vidíte kolem všechny ty vrátence, jsou tak jenom levouce našedlí, protože zimují a jsou studení. Tady tenhle ten už je trošku aktivnější. Tenhle ten už se začíná bujit a tenhle se bude intenzivně taky odletí. Tady vidíte, kolik teplotu v porovnání s teplotou běžného jeskyňáře. V dané situaci by se to tak dalo nazvat. Jinak bych to ale moc jako neříkal, aby si mě pak nespletli a nechodil za mnou návštěvy určeným kolegům některým. Takže,
Jiní výzkumníci provádí mnohem razantnější výzkum, například entropiku stříhají hlavičky, nebo jim odebírají krev, nebo něco podobného. Takže nevím, do jaké míry v daném případě ti netopíři a výzkumníci jsou horší či chladní, nicméně ten výzkum pro ně může být často fatální. No a samozřejmě pak je jeden zvědavý magor, který si ty netopíry přitom fotí, takže ho máme tady, máme ho tamhle a ještě se nám tady bude všude vyskytovat, protože byl takový strašně bílý. No, netopíři nám těch jeskyních, ty typičí skále, žijí doteď ve velkým. Máme 3500 netopírů 10 druhů, kteří nám pravidelně zimují na Bičí skále posledních asi 50 let, přičemž počty stoupají. Z 80. let jsou záznamy o 250 netopírek. Dneska máme 3500 a přirůstáme v průměru 3800 a možná na 4000, když budou přibývat, když nebudou přibývat pro sebe. Znamená to, že ochrana opatření spolu s péčí jeskyňářů, spolu s tím, že se tady rušily ty chemikálie, že se tolik nehnulilo DDT a podle mě stříkalo DDT a podle mě peníze, způsobili, že netopíři nám naštěstí přibývají. Ne všichni. Existují druhy, které ubývají třeba netopíru bouchy. To zase to mě ubývá. Ubývá netopíru černých, protože sám zepolej klima a netopíru severní, až mají rádi zimu. A té poselu pomoc nebylo. Uvidíme, jak to bude letos. Ovšem, živá příroda a zvířata nežijí v jeskyních jenom teď. Ty tady žili i v minulosti. A systém Bičí skály prostě je tohle. Je to typický. Pozor, kosti jeskyních medvědů a dokonce mamutí kly se našly přímo na samotné Bičí skále. V Moravském muzeu jsou uvedeny nálezy přímo z hlavní chodby Bičí skály ze začátku 20. století. Bohužel není kým nic bližšího, není známo ani kdo je vlastně se sbíral. Ze samotné Bičí skály jsou nálezy z roku 1972 z té původně, kdy profesor Musil, tehdy ještě jako mladý vědec, dneska jako živoucí fosilie, tím toho pozdravu, zatím ještě tady mezi nás, protože je strašně odolný a protože ho by přežili koronář, protože přežije všechno, tak ten tam tehdy sbíral kostní jeskyních medvědů, 100% je to jeskyní medvěd, není to mě dej, uvěřoval jsem si to, který pochází přímo z hlavní chodby Bičí skály. Tak jsem na to zvědavej. Pokusíme se udělat nějaký soubor a zjistit, co je na tom pravdě, jestli je to přesně nebo nepřesně. No ale samozřejmě to hlavně je ta barovka. Že? Barová jeskyně je součást Bičí skály, tady je ten přítokový sifon, tady dole, který tady teď není zaznačen. Tak to je jeskyně naprosto úžasná, skládá se z několika pseudopropastí po něch sedimentech. Ty sedimenty pocházejí z těch komín nahoře a tím potokem byly vypláchnuty ven. A tady na tom jednom místě mezi tím máme to naše úžasné naleziště, o kterém se tady budeme hovořit za měsíc, pokud nám dovolí koronář. Takže prováděli výzkum od roku 2011, od doby sesuvu, ale ty výzkumy probíhají už od objevu jeskyně doktorem Antonínem Sobolem v roce 1947. Už od té doby se tam nacházejí kosti. No. My dneska jsme tam udělali velký odkryv, máme tam spoustu profilů. Do dneška tam pracuje, když ne tak intenzivně, tak už toho času tolik není. A tohleto. Ale snad máme tam teď nově otevřenou perspektivní část. Našli jsme pár zajímavých věcí, třeba naši slavnou kostruhnice Martiny, vy o tom ještě byl strašně moc pozdělávající přednášce. Takhle to vypadalo, když jsme tam začali koupat v takzvané medvědí chodbě. To nás ještě bývalý šéf zprávy chákalo, ještě vizitírovat, jestli to děláte dobře. Tak třeba se zase teď někdy podívá už jako důchodce, tím to také pozdravuji, že ten to vyředil, to se přijde. No, takhle vypadala ta naše lednice Martina v době nálezu. Máme tam nálezy dneska prakticky všech druhů smrtního pleistocenu, který si umíte představit. No. Máme tam tedy jeskyní medvědy, těch je nejvíc. Máme tam jeskyní lvy, jeskyní hyeny, máme tam vlky, máme tam rosomáka, máme hunu, máme lišku. Není to liška polární, je to naše liška obecná nebo nějaká její předchůdkyně. Nejspíš se asi podobala těm liškám, co znáte ze střední Asie, třeba si bude vydat ten barouk, takový ty, co žijou v těch stepích střední Asie. Máme tam jejich kořist, máme tam kavku, máme tam lumíka, máme tam norníka, máme tam kachnu, kterou si tam dotáhli jako kořist. Z velké kořisti těch šelem tam máme koně, sova, jelena, kozorožce, kamzíka a nosorožce. Máme tam kromě toho ještě nějaké další drobnosti, kterými vás teď zatěžovat nebudu. Máme mláďata oček. To znamená, máme tam mláďata
hyení, mladé jedince hyení v době výměny zubů. Máme tam spoustu vyvědět mláďa, teďko našeho kolega, ten to tam vlastně trošku tak jako po mně přebírá to kopání hodně, když já už to mě nechce, tak tam našeho úžasnou v době korunáče kompletní lepku medvědího mláděte, mláděte, jestli mě bude dávat výměny zubů. Určitě o tom přijďte za měsíc, jestli to bude kvůli korunáči, protože o tom bude určitě začne vyprávět, bude vám o tom vlastně spoustu dalších věcí. Když jsme u těch medvědích lebek, tak se tím dostáváme s Ústkem, to je největší sběratelí medvědích lebek. Tomu pánovi jsem na Vyčí skále proslavil, který v jeho době se dělali mapy tady toho typu. A později potom přibyly ty nálezy, objevily se první potápěči. Vyčí skála je místo, kde byl první potápěcký pokus vůbec. Uvádělo se v 1912, my dneska se přikláníme spíš k teorii, že to bylo až o rok později. Ony ty záznamy jsou dost nepřesné a ne všichni se zachovali. PDT. Bylo by dobré, kdyby se na to vrhl nějaký historik, na svém přírodovědec, já to detailně zkoumat nebudu. Nicméně to potápění se stalo strašně populárním a tak, jak jste už tady od Jiřího slyšeli, potápěči, kteří byli velmi aktivní na Vyčí skále v posledním století, dokonce opakovaně. A my jsme dokonce našli potom Gintru Novakovi záznamy v vysokých komínech. A takhle nějak vypadala jeskyně, tak jak oni přibližně znali té mapy. Já jsem si tu tady dovolil pro srovnání současnou mapu jenom té přítokové části, jenom před Sifonem, jenom po velkou síni. Myslím, že ten rozdíl je docela nápadný. No ale já ho spíš komentuju. Já se přiznám, že já ho spíš komentuju, zjišťuju. Já zase tak úplně na to bádání, jako kde je nová chodba, nejsem většinou. Nejednu minutku strávil. Takže jak nová supermapa, tak ty tuny odtěžených sedimentů a nový paleontologické naleziště a vrstvy, na to potřebujete určité metody, jak postupovat. Takže tady se odebírá vzorek pro Prahu. Takhle se postupuje do těch neznámých prostor klasickou metodou. Takhle se postupuje do prostor, kde je ty vody trošku víc. A nebo tam, kde je to poněkud vysoko, anebo tam, kde je to poněkud hluboko a podobně. Nicméně asi nejtypičtější pro Vyčí skálu je něco jiného. Vyklizení sedimentu metodou hydrotěžby. To sice není úplně přírodověda, ale já to mám jako příležitost k tomu si nějak zase vydechnout a nechat mluvit nejpovolanější osobu, člověka, který tu hydrotěžbu zavedl do spravologie, který ji vynalezl. Tak nám oni něco řekne, co to je, jak to vypadá, občas předvíknu pár pěkných obrázků, co tady k tomu mám. Takže hydrotěžba. V podstatě místa, kde my dneska a poslední 20 let pracujeme, jsou místa, kde mohli už dělat ti němečtí jeskyňáři po 20. roku. Pouze jaksi nebylo, řekl bych, v lidských silách tam postup. My jsme hydrotěžbu nasadili poprvé právě na Šinkově Sifonu takzvané chodbě z kaple. Tu chodbu z kaple o té se vědělo už někdy. O tebe ještě hovořit, k tomu se to dostane nejří, a to máme to nějakou se dál. Zkus zatím hodně o ty technologii, jak vlastně funguje. Nicméně teda technika hydrotěžby je velice jednoduchá, není to žádný objev, v podstatě takhle se pracovalo ve světě, ne v jeskyních, ale při těch věně rozků a podobně. Nebo při těch, že mám tu zprva prostoru vstoupit. Princip je jednoduchý. Tlakovou vodou se rozmělní sediment na kaši a kaolinu čerpadly se vyčerpává potom pod tím výměkám pryč na nějakou deponii. Má to několik výhod. Takhle to vypadá to čerpání na tu deponii. Takhle vypadá kalové čerpadlo v praxi. Ono těch metod je jakoby více. Nejjednodušší je, když chodba mírně stoupá a voda nám může někam volně odtékat a nemusíme s ní nic dělat. Tak to se jenom natahují hadice a postupuje se vpřed. Všem takových míst je v jeskyni velice málo. Většinou jdeme někam do hloubky, takže
rozplavujeme sedimenty velkým kalovým čerpadlem, ten vzniklý kal čerpáme někam výše, potrubím ho potom ukládáme. V minulosti nevadilo, že šel přímo do potoka, potok byl kalný, zhruba 10 let to fungovalo, pak už ta kalná voda začala vadit, takže bylo zapotřebí vybudovat odkalovací nádrž, kde se ta kalná voda víceméně nechá usadit, až sedne, tak se vypustí a sediment se nechá ležet. Oproti kopání, když sediment nakopete, naložíte do kyblu, odnesete, on tím nakopáním téměř dvakrát nabíde. To znamená, vy vlastně prokopáváte novou chodbu a za sebou zasypáváte známou část jeskyně. U té hydrotěžby vytěžíte kubík sedimentu, sice uložíte dva kubíky s vodou, ale voda potom oteče a zůstane ležet zase kubík sedimentu, které zabírá jen ten kubík. No, takže je to takový, řekl bych, ekonomičtější. Navíc transport sedimentu může probíhat na vzdálenost stovky metrů. Nemusí se budovat žádné koleje, žádné alveky, žádné lanovky a podobně. A postup vpřed potom takovou chodbou může být v ideálních podmínkách i několik metrů za směnu. Což u toho kopání, když se prokope skátka metr, tak je to svátek. Už jen zase k tomu potřebuješ něco, co nepřijde k dispozici. Ano, potřebujete k tomu poměrně spoustu techniky, potřebujete výkonnou elektrickou přípojku a mět taky v té jeskyni dostatek vody. Nebo někdy občas bývá i trochu nadbytek vody? Pokud je nadbytek vody, což je situace tady pod povodních v 65. roku, všim byl, je? Tady tohleto je, to je 2005, 2006. Takže ty povodně spoustu sedimentů jsou schopni odníst, ale v těch tižších místech ho taky spoustu jaksi uloží. To jsou uloženy sedimenty v podstatě na prováděcí trase pro DHDčka, takže ty bylo potřeba zase tou hydrotěžbou nějakým způsobem odstranit a tu jeskyni po těch povodních víceméně vyčistit zase. Což zase ta hydrotěžba, jakoukoliv jinou techniku to nejde, bylo teda nemožné. Ono po těch povodních bylo potřeba si tu cestu vůbec do jeskyně taky vyčerpat a vyklidit. Tady je právě závěs onozoslovní činnosti. Takže ono to čerpání trošičku vypadá jako, že tady se to zavedli, ale ono je to nazvané výčistka, ale je to docela nutná záležitost. Jo? Teď bychom si mohli, já ti tady jenom ukazovat, mohl bys nám tady ukázat na mapě ty části jeskyně, které jsou tak jakoby hydrotěžbové, které nejsou hydrotěžbové a které jsou šplhavcí. To je ten červený tlačítko. Já už to mám. Takže pokud jsem mluvil o té hydrotěžbě, kde jsme s ním začali, tak to byla tady tahle část, protože je sifon a tady byla chodba z kaple. Tu chodbu z kaple jsme začali, nebo poprvé jsme šlinku v sifonu vyčerpali někdy v 68. nebo 9. roce. Chodbu jsme objevili a pomocí kýblu jsme to bahno táhli, no naprosto dostali jsme se 5 metrů daleko a naprosto asi nerealizoval ten. Nicméně ta chodba byla zajímavá, ono, všechny ty teorie, které byly v těch 60. letech, předpokládaly nějaké průběhy té chodby směrem na tři kotle, protože v tu dobu byla celkem móda tektonických líní, závrtových a podobně. To jsou závrty a nějaká jeskyňka směrem na křtiny, jo? Kusek postupně na křtiny, protože to neznáte. Předpokládalo se podstatě napojení na ty tři kotle, což by znamenalo napojení vlastně na křtinské jeskyně, posledně na výpustek a podobně, což by bylo velice zajímavé. Bohužel se tohle zase nepotvrdilo. Chodbu z kaple začali dělat potom ještě někdy kolem 80. let, taky neuspěli. A uspěli se právě až to hydrotěžbou, když jsme tam opravdu nainstalovali ty kalové čerpadla. Bylo nutné opravdu čerpat až do toho hydrotěžního potoka, takže bylo potřeba po celé délce až trnka. Tlaková voda se brala z potoka, takže druhý potrubí zase vedlo zpátky. Stříkalo se, postupovalo se. Stále se sestupovalo, takže jsme sestoupili nějakých 12 metrů pod dnošenkova sifonu, dostali jsme vlastně do nejhlubší části. Tím jsme taky ale byli téměř 10 metrů pod hladinou potoka, takže nikdo nevěděl, kdy se odkud vyřinou spoustu vody, co se tam jaksi stávalo. Naštěstí to byl jen takový lokální.
lokální záležitosti v různých komínech, které byly zaplatené, jak na to chtěli, tak to bylo tělo ven. Nicméně po dramatických těchto průvalech jsme se dostali do volného domu, poměrně velice velikého. Nazvali jsme ho Augiášův dom. Tím jsme chtěli jakoby naznačit, že jsme ho vyčistili jako Augiášův chlív, protože to bylo plně bahna. Toto je jeho strop, to je jeho strop část, takzvanou netopíří chodbou. Můžete si všimnout zase korozní modelace, jednak tektoniky a jednak korozní modelace, včetně korozních a podobných věcí. A tahle modelace právě vzniká v těch sedimentech. Jo, pokud je ten dom byl zaplněný sedimenty, proniká ta voda z povrchu pravděpodobně netopíří chodbou, tak dochází takové selektivní korozi na různých měkčích částech a vzniká právě tady tahle modelace. Těch sifonech, když jsme sifony vyčerpali, nikdy nebylo právě tady takové členění těch stropů, vždycky to byly hladké chodby. No, tak v tom stropě, tam máme jenom podat na tady tektoniku, tak se tam pak objevila taková tektonická prostě prostorka znamená Koniášova síň. Jo, takže nejenom veliký prostě sály, ale i menší prostory přinesla tady tato oblast, tato část. Koniášova síňka byla poměrně pěkně krátkově vyzdobená. Pokračovala dál, ale z důvodu, aby se ty krátky netýkaly, tak se tam nepokračovalo. No tak ono by se tam pokračovalo stejně ve velmi úzkých prostorách. No bylo by to, ale zkrátka dobře, ty krátky se zachovaly normálně a nesnažili jsme se už do toho, co ještě bylo vidět dál, jako by dostat. No, takže já se tady skočím, takže teď se dostáváme ke Spodilově jeskyni. Tady to je později, teď budeme balkon. Jestli máš můžeme to přeskočit, můžeme to přeskákat, je pardon. No tak, tak jo, výborně. Jo. Takže když jsme v podstatě dodělali Augiášův dom, ono tam té práce bylo hodně, protože potom se dělala takzvaná Florida a dostali jsme se až za mapu republiky. Takže máme do Augiášova domu ještě druhý vchod. Momentálně pod hladinou. To všechno je, ale všechno je zapomené, protože je to zkrátka pod hladinou potoka více. Pokud se nám chceme dostat, musí se čerpat. Jelikož jsme měli tu techniku na tým Šinkově sifonu, tak jsme se rozhodli, že budeme dělat kótu 314, což byla vlastně sínka, která odpočovala z toho známého pozdraňu, který už objevili vlastně ti němečtí jeskynáři, což je asi tam v té místě, jak se blíká. Šli jsme napřed doleva, kde jsme skončili víceméně na krátkých hranicích. Budeme muset trošku rychle. Jasně, pak si pokračoval na druhou stranu Balkóta a dostali jsme se až do hornitých síní. Takže dneska už tam už byl vlastně přístup nejenom z toho potoka, ale vlastně i tady z toho balkonu, protože tenhle Balkóta z toho balkonu nahoře. Což bylo poměrně významné, protože když došlo třeba nějaké dramatické povodně a byly kamíny zaplaveny, tak jsme měli víceméně suchou cestu z hornitých síní. Jinak i ty chodby jsou tam dost členitý, je to takový labirint, na ty fotce je to docela dobře vidět, jo? Jak to, jakým způsobem to vypadá a funguje. A tohle to je zase průchod do těch samotných hlinitých síní. Jo? Takhle, to byl takže, jediný průchod do hlinitých síní. To byl původní z toho potoka. No a takhle tam potom vypadaly ty práce, kdy vlastně všimněte si těch sedimentů, byly tam převážně říční sedimenty, které se tam museli právě dostat za nějaký uspávací nějakého to eventu. Protože tam byla ze sedimenty kultu. Takže tím pádem se rovnou dostaneme k Májovkám. Takže podařilo se skutečně z těch hlíždejch síní projít takový, no, tak řekni to ty. Já to řeknu tohle. Májově síně. V podstatě ironický potok končil takzvaným otokovým sifonem a objevoval se až v Barsce. Už bylo zcela jasné, že je poměrně dosti rozsáhlý bod, velká vzdálenost mezi tím koncovými body a předpokládalo se, že bude protíkat ještě dalším jeskyněm. Což se potvrdilo postupem potápěčů, kdy se jim podařilo z toho otokového sifonu dostat do tzv. Májových jeskyní. Můžeme na ně blíknout, tak to jsou Májové jeskyně. Byly dlouhé leta byly v podstatě přístupné pouze pár potápěčů a v podstatě nebyla naděje skladnosti. Odkud oni šli? Z tyhle strany nebo z tyhle strany? Ne, ne, ne. Od
Potom se podařilo i ze strany Barovky to projít, takže to bylo s obou stran, ale pořád v Majově jeskyně byli pro jeskyňáře totálně přístupní. Když už byla hydrotěžba, když se jaksi zdrubili lepší světla, prohlížili se a vynity, tak se zjistilo, že je tam náznak chodbičky. A tam se nastoupilo s tou hydrotěžbou a začala se ta chodbička jaksi čistit. Hydrotěžba umožňuje opravdu rychlý postup, takže od začátku, kdy jsme objevili vlastně, že tam chodbička je, tak za 6 týdnů jsme byli v Májových jeskyní. No, cestou se nám podařilo dokonce otevřít volnou prostoru, opět korozní komín, vyklizený ze spora, pravděpodobně takzvanou sedmou propast, takže tohle je obrázek těsně po objevu, to je tempo objevu. No. A dneska už víme, že na dní na tu sedmou propast je takový menší korozní patírko, tady je právě z toho obrázek, z toho korozního patra na tu sedmou propastí, ale bohužel ty stropní části té sedmé propasti a ta najedu nemají spojit s dalšíma částma jeskyně, takže spojovali jsme to spodem, což má několik nevýhod a je to trošku problematický. Nicméně ten přístup do těch Májovek tam byl, ten původní vypadal takhle. No, ale ten už dneska není zkazán pohodlnější. No, on vůbec ten první vstup do těch Májovek byl takový hodně dramatický, protože... Ještě horním okýnkem, tady z něho vidíte pro vás. No. To je vlastně objevný vstup do Májových jeskyní, ale ten byl na dně té sedmé propasti, ten vstup byl na výšku asi 17 cm, na šířku asi takhle, takže ten nejštílejší jeskyňář, tehdy nejštílejší, říkal, já se tam chci zkusit podívat, nebo jsem to začít dostat. Tehdy nejštílejší, dneska by neprošel. Tak jsme vzali lano, udělali se na lano smyčka, nebylo zkrátka oni, že tyhle nějaké sedák, to se tam zkrátka nedržel, aby se nedržela ani přírodla pomalu naležat to. Tak si dali tu smyčku na nohu a my jsme ho tam spouštili s tím, že pravděpodobně bude nějaká cesta zpátky jakoby jiná, že si ji proplaví už jaksi tam a voce. Protože jsme počítali, že ta propast tam ještě nějakým způsobem jakoby napíchne. Tam sjel dolů, pak ještě druhý kolega říká, já to zkusím taky, ten teda v overallu to nešlo, tak jsem musel vystříct normálně pouze do spodního prádla, taky jsem dostal a hlasím, že zespoň tady žádná cesta není. Naštěstí teda se ještě dobře nepodívali, my jsme teda tak nějak předpokládali, že je tam spustíme, ale že vytáhnout tam a nebudu, tak by se potom zavolali v podstatě spolu zákranku, že by nám to tam vlastně už jakoby dodělalo. Jako, já jsem na druhém koncu právě, takže já vždycky si to rád vyzkoušel znova, protože my jsme byli na tom druhém konci nahoře, jako nahoře v té propasti, tak co je novýho, co je dole? No, zezl tam Igor. A jak vyleze? No, musí si proplavit cestu. Si děláš prdo. Ne, on to ještě neví. Takže proto právě já ani nevím, který byl tam vlastně ten první, druhý, protože my jsme byli na tom druhém koncu, jo? Jako vždycky jsme taková ta... Takže oni se vlastně spustili tím špagátem dolů a neodešli ještě, jakoby, ta chodba jakoby zatáčela, neodešli za rok, kde naštěstí to malý okýnečko, který tam potom bylo jaksi, s tou fotkou, opravdu bylo, tak jsme tam pustili hadicí, oni si natáhli a ze spodu nám vlastně propadli cestu, my jsme se pak propadali tím, co oni, tak jsme se propadali vlastně za něm. Tak takhle byly objeveny Májové jeskyně. Ale bylo to za 6 týdnů, co jsme zahájili práce. Takže a bylo to nějakých 50-60 metrů. Tak, tam se podíváme teď. Teď se podíváme tady do toho systému těch všelakých ovocných vod. To už jsme jaksi v posledních letech. Jako na tu sozorku pak skočit. Tak skočíme jaksi. No, takže budeme stále... Teď uděláme tohle a skočíme. Takže budeme stále v hydrotěžbě. Prostoru a kolega to už i počasí časově sousledně. Ta část kolem těch hlinitek stín je nesmírně členitá, plno komínů. V jedním z těch komínů se nám podařilo dostat do dalšího komínu. Tak říkají, byl jeden komín, druhý komín a oni se tak nějak sobě blížili. V jedním komínu byl velký balvanitý zával
Ale z toho druhého komínu jsme se dostali přímo do toho závodu, tam to začalo zkrátka trošičku rejpnout pajzerem a vysypalo se spoustu kamení. Počkej, o čem teď mluvíš? Mluvím o kočárové chodbě. Aha, takže to musím přeskočit na kočárovou, to je až na konci. Tak, to je kočárová. Tady. Takže teď jsme tady. Já to mám sebrazený trošku jinak, ale kolega si ani já se pamatuju to pořadí, kolega taky ne, takže se máme. Podíváme se na kočárku, takže to se nachází teď tady tam. Kdy ten zával z toho komínu propadl jaksi až dolů do hornitých síní, tak po krátkém lezení se podařilo objevit jakoby další patro, je to vlastně takový nejvyšší patro, co tady asi máme, nebo jedno z nejvyšších. Poměrně rozsáhlý systém chodeb, který končí tam s tímhle hedicklekem. Tady mám to ten obrázek, který už jste jednou viděli. Já ho přetřásám pořád. V těch chodbách v podstatě není moc sedimentu, je to opravdu takový hodně zařícený, vyloženě postižený tím marazovým zvětráváním, poměrně pěknou krátkou výzdobou, ale přístup tak obtížný, že se tam víceméně nechodí, ale ani perspektiva dalších postupů tam není. Je to zase takový ten systém toho atmosférického odvodňování, který už nebyl potom přemodelovaný žádným nějakým dalším tokem. A když se podíváme sem, ale obrázek. Z těch míst vlastně, které byly z té válkoty, bylo plno odpoček, které jsme potom nějakým způsobem sledovali. Tohle byla jedna z nich, jsou to takzvané zeleninové chodby, protože ty chodby měly každých 5 metrů nějakou odbočku a my už jsme byli trošičku zoufali, jak to nazývat, tak jsme to začali nazývat pozdělení, takže jsme měli květákovou chodbu, mrkovou chodbu, cibulovou chodbu. A takhle jsme zkrátka brali zeleninu pozdělení. Je to celá zahrádka. Zase poměrně malé chodbičky, vyplněny sedimenty, ale narazili jsme na volný komíny, který komunikují s těmi patry, které byly nad náma s tou kočárovou chodbou. To jsme prokázali zkrátka na pouštění vody, kdy nám ty vody protikaly z vrchu, vyvěraly nám někde až v kanionech a na různých místech, takže všechno propojené ze všech. Těhle se zase to spojení je. Akorát není proto na to, aby bylo povezně, aby někdo povezně. Ta mapa je poměrně labirintní. Kdybyste rodně měli ještě vyznačit, kudy nám protekly vody neprůchodnými chodbičkami pro nás, tak by to bylo ještě dvakrát složitější. No, když se to měli ve 3D, tak to bude vypadat jako hodně pokřivený smeták, jo? Prostě bude to hodně do strany. Teď si zase dovolím skočit sem, protože my jsme teď byli tady nahoře, já jsem původně se chtěl ještě trošku jinam, ale to je jedno. Teď si zase dovolíme z toho skočit k tomu, co mě pořád trápí. A bude mě to trápit do té doby, dokud to někdo nevyřeší. A to je tady tato mezera mezi tou barovkou a zbytkem systému. Jo. To je to, co mě pořád trápí a nenechá mě úplně spát. Takže se tady dostáváme zase, jsme se v tomto místě pokusili nějakým místem tady nastoupit, hledat cesty tady nahoře. Takže nejprve se kolegové podívali doprava a v horních patrech objevili takzvanou fialovou chodbu. Jenomže tady tyhle ty části pokračování hlinitých síní nevedou nikam sem ani sem, ty hlinitý síně tady končí. Vedou jenom sem, takže fialová chodba se nám pro změnu vrací přes takhle vymlšil zpátky na hlavní chodbu jeskyně. Akorát přitom překonává převýšení asi 70 metrů. Tak tady bych chtěl ještě trošičku se vrátit, protože tady se nám podařilo vlastně vyřešit tajemství staré školy. Osvěžím paměť, mluvil o tom Jiří, překonání sifonu tady. Jo? Kdy jedna z možností bylo, že by to třeba mohlo tady tu dva vést, ale nepodařilo se. Mě ještě ukazovátečku, já bych to jako trovátečku osvětlil. Ti naši předchůdci v těch 60. letech, když nebyla cesta za sifon jak přímo a byla jediná v podstatě kopatelná záležitost tady ta stará štola, tak předpokládali, že hrnitý síně jsou jakoby paralela s Bíčí skálou a že tou starou štolou se vlastně napíchnou na pokračování hrnitý síní, který se měli vlastně někde s tím aktivním tokem potkat. Což bohužel se ukázalo, že úplně pravda nebyla.
hlínící síně ve spodní části nepokračují. Vůbec pokračují vyloženě jenom tady tím komínovitými nebo těmi horními patry, kam si a víceméně stáčí už se někde tímhle směrem. My jsme znovu obnovili práce na té staré škole, trochu jiným způsobem. Šli jsme tím závalem tím nahoru. Po nějakých 40 metrech jsme se pohybili ve velkém domu, takzvaný hlava mrtvého Šneka, teda původně to byla hlava Marka Šenkyříka. Helma Šel tedy. Ten název vznikl celkem jednoduše, když tam vlezli kolegové, tak jim to připadalo strašně zmatený, nepřehledný, velmi čistý. Je to strašný chaos. Velmi složitý, velmi chaotický. Tak si vzpomněli na první chaotickou věc, která je napadla, a když se ukázalo, že to není úplně GDPR free, že to tohle, tak se napadla druhá podobná chaotická věc, to vzniklo, tak se vracili ze skyně a došlápí hle míždě, že jo, tohle je. Jo, takže ten tvar toho půdorysu, tam ta jistá podoba je jasný. Nicméně, jak si hlava mrtvýho Šneka nezůstala z té staré školy dlouho přítupná, protože Bruník tím závalem vydržel pouze několik akcí a ze Sulca už nebylo v střelách, jak si ty desítky nebo stovky tun odtěžit. Takže se hledala jiná cesta a hledala se cesta takzvaným odporným komínem, což se podařilo dostat jinou cestou do těchto prostor. Tím tam práce skončily, kromě průzkumu nějakých komínů a tak dále. Pak se začalo pracovat tedy z druhé strany do té hlínité skříni. Objevila se chodba, fialová chodba. Po několika dalších akcí se podařila objevit nová fialová chodba s čerým tady poměrně rozsáhlým systémem, který je už dneska nějakých 100 metrů nad potokem. A mezi tím, že... Části vám nemůžeme nabídnout žádnou fotku z toho prostoru, protože jsem nosu žádnou nevyfotil. No, on tam nikdo ještě ani ten fotoaparát nebyl ochotný, jak si dotransportovat. Ono jenom do té krajní části dotransportovat fotoaparát bylo hodně namáhavé, takže transportovat ho tam. Ale je to zase výzva třeba pro tuhle zimu, pro koronáž, nějaký nový koronáž, že nás zavře někde věskyní, tak můžeme zkusit. Jak kočárová chodba, tak fialová chodba jsou všechno chodby na hranici možností vůbec se tam dostávat. Ono většinou, pokud tam někdo jednou přijde, nechce tam jít v podvůří. Nicméně z té fialové chodby a celého toho systému, který tady je, se podařilo najít cestu znovu do hlavy mrtvýho Šneka, takže máme vlastně propojený takový okruh z té hlínité síni až do té staré štoly, nebo té odporný komín vlastně je součást staré štoly. Takže rád, když už máš ovladač? Dál půjdeme na Symfonii. Předpokládám, že na Symfonii pod Barovku bychom měli jít. Takže půjdeme na Symfonii pod Barovku. Škoda, že tady... Asi to tam, ne, obráceně, tady někde poskakuje, ano. Takže já se znovu vrátím k té sesi, tady tohohle toho. Od roku 2006, že jo, jsme pokoušeli proniknout tady to propojení nějak z Barovky. Zase tady předtím byly pouze potápěči, bylo to přibližně mapovaný, nevěděli jsme úplně přesně, jak to tam vypadá. No, navíc režim toku se dost změnil, takže to, co znala předchozí generace, ještě tím si víří jako polosifon, tak pro nás už byl úplný sifon, poctivý. Tak a přesto se začalo z té Barovky, začalo se teda čerpat, jednak se začalo tady pracovat hydrotěžbou v závěru v té šesté propasti. Ono to nebylo úplně časově přesně tak, jako v tom sousledu, ale není to tak důležité. No já bych ještě zdůraznil, po objevu Majerovy jeskyní, byl dom ticha. Byla vlastně poslední taková prostora, kam se dostali jenom potápěči a jeskyňáři. Takže to byla taková výzva vlastně, když už to nešlo zkrátka, tak říkajíc klasický jeskyňářství kopáním a tak dále se do těch prostor dostat, tak jsme si říkali, zkusíme se tam pročerpat. Což nebylo úplně jednoduché, protože čerpat jaksi aktivní tok je dost náročný. Tady se 9 připomínám, tak musíme trochu zrychlit. Tak zrychlit. Takže bylo rozhodnuto, aby jsme nečerpali aktivní tok, že tok zastavíme.
Takže jsme v kanionech postavili přehradu, 4 metry vysokou, dřevěnou, vrátka se zavřely a my jsme získali nějakých 6-7 hodin podle průtoku potoka, že nám voda vlastně vytekla. Takže my už jsme čerpali víceméně takovou jakoby mrtvou hladinu. Ale podle propočtu zhruba 4000 kubíků vody jsme měli za prkenou hráskou, jak si před námi. Nicméně všechno vydrželo, několikrát jsme se do toho domu ticha dostali, snažili jsme se i pracovat na odbočkách, které to bylo. Tohle je jeden z těch sifonů před domem ticha. Ale zkrátka bylo zhruba tak vždycky 6 hodin na to, kdy začala přehrada přetíkat a muselo se prchat tam zase. Ale nicméně všechny části jeskyně, kam se dostali potápěči, jsme se dostali i jako jeskynáři. No, jinak jako ten pokus o propojení, to je takový, říkám, já se k tomu obsesivně pořád vracím. Zkoušelo se to i ze 6. propasti, z 5. propasti z Barové jeskyně. Podařilo se tam objevit novou prostor, jmenuje se dneska Jezerný dom. Je to pravděpodobně opuštěný koryto potoka, ale to spojení tam prostě odolává, je tam naprosto litá stěna. Tady to je jeden z pokusů potápičských tam v těch sifonech. Takže bohužel, tady v tomhleto máme sůlu, nevím, proč to mám tady tohle, asi nějakým obilem. Já se potřebuji ještě vrátit k jedné věci, kterou jsme přeskočili s vrozenou Jiřího skromností. Akorát mi nechce po tohle potřebuju. Máme tady ještě jednu část a to ukaz, že objevy se dají dělat i vyloženě ve vchodové části jeskyně přesíní. Přesíní byla vždycky jaký malý okýnko zvaný chodbička, který končilo se prosintrovaným prostorem. Přesto se nám podařilo projít, tak kombinací hydrotěžby a pak kopání se nám tou úzkou chodbičkou podařilo projít až sem, kde za kolegové, kteří byli zrovna na jedné spíš výjimečné pracovní akci, zjistili, že se zvedá nahoru a že nad nimi už není hlína, ale že je tam syntrový strop, tak ho prorazili. Objevili to, čemu se říká svozilová jeskyně. A je to malá, opět převážně korozní prostora, docela zajímavě vyzdobená v té vchodové části jeskyně. No a my dneska víme, že nám vede, použil tedy sedimenty vyplněnými směry, jednak k tomu domu ticha, ale tam se dostáváme strašně nízko, takzvaný větrný tunel, a jednak nám vede někam k těm novým objevům na té balkóně. To propojení čekáme každým okamžikem. Ještě se to nepodařilo. Ještě už tam protíká voda. Aha, tady zatím ještě jsou tady dva lidičkové, nebo počkat, já tady mám tenhle obrázek. Tady zatím pádem je chodba a z té chodby nám přitíká voda z těch nových objevů. Teď už bývá jenom opravdu pár. Jako uměle napouštíme. Na to, abychom se tam někam dostali a propojili zase něco zničí. A já musím bohužel konstatovat, jak se nám čas blíží, tak konstatovat smutně, že jediné, co se nám nepodařilo, zatím ten nedaří propojit, pojď lidá, přepni se, on mi to neúplně poslouchá, ten přístroj. Teď na konci, jediné, co se nám nevím, proč nepodařilo, nevím, co tady máme, já potřebuji mapu, potřebuji tohle. Jediné, co se nám nepodařilo propojit, tak je tady tenhle, zase ta barvka. A zatím to bohužel nevypadá. No, ale snažíme se. Ale opravdu obě ty jeskyně části mají stejný původ. Ale není vyloučeno, že mezi nimi ta další propast prostě čirou náhodou není, že nám to tady všechno prostě. A pokud by tomu tak byla, byla by to velká smola, která by mě nepotěšila. Ten obrázek je tu omylem, tady se na tomhle obrázku se s váma loučí pořadatel této akce, právě oné svozilové jeskyni. Loučí se s vámi tady Jiří, jakožto člověk, který... Já ho pořád rád poslouchám to vyprávění, protože si říkám, že pokud to nebudu poslouchat, já nezapamatuju si to, tak on to nikde nenapíše, on je lembra. Jo? Ale někdo si to musí pamatovat, prostě někdo tu budoucnost musí zachovat. No a loučí se s vámi můj fotoaparát, který v jeskyni hledal, co jsem trpěl, ale taky mohl něco vyfotit.